Zdravím všetkých našich divákov. Ahojte, ďakujeme, že ste sa pripojili. A dneska budeme mať ďalší online rozhovor s naším štangastom Jaroslav Drábek. Ahoj, ahoj Jardo. Ahoj, diváky. Čau, čau. Ako sa dnes máš? Alebo ako si sa mal vôbec od posledného nášho vysielania, čo bolo niekedy okolo slonovratu, až do teraz? Čo sa tak... ti dialo? Pracovne, obecně, jo, takže jsem si třeba meditoval, pracoval se mezi tím, uklízel, všecko prostě jako ty běžné činnosti, které jsou, jo, který člověk musí dělat uh, nějak, aby uh, přežil, jo, samozřejmě, No a plus jsem vypracovával nějaký takový projekty, co se týče třeba kurzu pro a uh, i nějakých léčitelských, který bude v létě, jo. Tak jsem dával dohromady takový jakoby, uh, nějaký části toho kurzu, jo, aby to všem lidem pak mohlo být jasný a uh, aby to nebylo jenom o tom, že uh, mají nějaký manuál, nebo to o tom to nemá být ani, ale spíš o tom takový jenom boty, body, které jsou jakoby takovým, že tě navedou. Jo? A to musíš nějak vypracovat, že jo. No a teď jsem zpracovával článek a, a je toho víc, jo a s videem jsem si vyhrál a já teď mezi tím každý den řeším asi kolem 50 hovorů teďka, jo, kdy volají lidičky a jsou nešťastní prostě a neví, jak řešit nějaký situace, jo, protože hodně lidí volá fůd, že mají nějaký problémy, hlavně teď malí děti mají problémy, že nemůžou spát a tak, jo, a můžou je mít třeba díky nějakým změnám v tím prostředí, Jo, kde spí, a nebo může to být i změnám v té rodině, že rodiče propadnou nějaké depresi, nějakému strachu, což se lehko přenáší, a to dítě pak vyžaduje větší pozornost. Jo, takže takovýhle běžný prostě záležitosti. Aha, no, já jsem právě zaz, zaznamenala, nejen u sebe, ale i u věcerých, že bylo také období kludu. Co no. se týká práce a všech těchto bežných, to zhonu, že vlastně tyto světky byly vynimočné tým, že oproti ostatním milujím rokom byly totálně v té skludněné energii, možno jako bývali kdysi, jako kedysi naši předkovi oslavovali, že byli vlastně ta rodina spolu a že nevím, aspoň já jsem to teda tak zažívala, nevím, či si to zaznamenal. To určitě. Dělal jsem ještě jednu věc, kterou doporučuju všem, že jsem na tři krále vzal kadidelnici, do ní jsem dal kadidlo jo, a provedl jsem vykužování celého domu, celé rodiny, komplet a vykropení svěcerou vodou, takový požehnání domu, víš, jak to dělali naši předci. Tak tady toto ještě a po to budu dělat na velikonoční pondělí, což se má dělat dvakrát do roka, jo, aby ten rok prostě byl nabitej, jo, aby byl požehnaný, to znamená, aby byl nabitej, aby byl pohodovej, jo. A navíc je to i taková ta ochrana, Jo, protože teďka, že jo, teď, teď, co jsem viděl všude, tak se to zvrhlo ne tříkrálové jako svátek, ale tříkrálová sbírka. Jo, prostě, že se ho posunulo do roviny sbírky. Jo? A dokonce, že dávali nálepky, teďka to KMB, tak dávali nálepky na nalepení normálně na dveře. Jo? Což mě jako trochu rozesmálo, protože se říká, Hle, KMB není Ka Kašpar Melichar Baltazar, jak si lidi myslí, ale znamená to Krist mencione Benedikas, což je překladu Bůh žehnej tomuto domu. Jo? Je to požehnání domu, to znamená. A proto si tam píšete letopočet. A lidi si myslí, že Kašpar Melichar Baltazar tady byli v roce 2021. Takhle to není. Jo? Takže to bylo velice zajímavé, i když vždycky na tu tříkrálovou sbírku, vždycky těm tříkrálům, Kdy zaspívali tu koledu správnou, jo, tak ona dneska už se nesmí, protože se nám zpívá to, ty černé tamhle vzadu nevystrkují na nás bradu, jo, a to se pre už dneska nesmí zpívat, tady tohle, to jsem slyšel, tak nevím. Ale bylo to zajímavé, že chudáci tam mrzlí prostě někde před obchodním domem, jo, protože by na ně skočil koronavirus z každé rodiny, což jako je logický, jo, bude vřeš dveře a hned jde po nich. Takže prostě jsem tam taky dal nějaký příspěvek, protože prostě lidi si mají pomáhat a na to a i tady ten svátek byl tak nějak zaměřený. Jo? No a jinak říkám, jinak lidi řeší čím dál víc věcí. Jo? Teďka jsem pomáhal jedné rodině řešit nějaké taky problémy, jo? že tam měli a vždycky, ale je to něco úplného, než si člověk jako myslí. Jo? No a vždycky, když je nějaký případ nebo něco, který by jako jsme tam měli jet, protože teď nikam moc nejezdíme už delší dobu, tak vlastně e, napřed si to takzvaně promedituju. Jo? A to máme to dnešní téma vlastně. <laughs> tak no jsem a Já si... jsem no. se vlastně k tým meditáciám, já jsem myslela, že by si nám mohl povedat, ako si se vlastně celkovo dostal vlastně od tvojho mládí, kde si se prvýkrát stretol s meditáciami? je, yeah, yeah. <laughs> S meditacema to bylo v roce, to už je taky nějaký pátek člověče, 1990. Jo, tam nějak se to začalo jako tohle projevovat. Kdy v tým 90. roku prostě e, začalo tady takový ty první projevy, kdy se začaly tady objevovat střípky od Oša, jo, ty knížky takový a tohle, tak jsem to začal tak nějak studovat a napřed jsem si o tom přečetl, jo, protože tady nebyly žádný praktický nějaký, že by lidi to dělali nebo tohle, protože to bylo spíš takový jako tabu do té doby, no a tak jsem si přečetl něco o tom a pak říkám, no tak nejlepší je cesta z dobrý dobrýho si ponech, jo, a tak jsem začal praktikovat první pokusy meditace. Můj první pokus meditace na té za pobedu, protože jsem si sedla a tak takzvaně eh, poučen vlastně z nějaký knihy eh, koukáme na bod, jo, koukáme do bodu, tak jsem koukal do bodu prostě a teď jsem se snažil málem nedejchat, jo, a, a, teď mě všecko začalo bolet ta trápí, ta svědit. jo, a takový ty běžný, běžný rušivý věci přitom, No a já jsem myslel v té době, že je nejlepší taková ta meditace, víš, dosáhnout takového toho bodu absolutního toho jako klidu, to vyrovnání, jo, to samady, jak se, jak se, tomu říká, jo. Tak to se myslel, že ten vrchol, prostě ty meditace, jo. A tak jsem meditoval a pak jsem přešel na taneční dynamický meditace, tak jsem křepčil normálně za zvuku, jsem mlátil do bubínku, jo, a, a teď, přiběhla, to přiběhla eh, matka a říká, prosím ti co tady děláš, ty jim látíš do bubnů té rachoté hrozný, jo, a já říkám, mami, ale já medituju, a dělám dynamickou meditaci, tomu nerozumíš, takže tak si zaklepala na čelo, co on tam blbne, jo, no a tak postupně jsem se propracovával potom přes další a další techniky, jo, až eh, pak jsem zjistil jednu věc, co mě řekl eh, tehdy můj učitel mě řekl jednu úžasnou takovou věc, že mě řekl, hele, medituj tak dlouho, jo, po různých způsobech, až dojdeš na to, že meditací je sám život a pak už nepotřebuješ meditovat. Jo? Takže není to o dosažení něčeho, nějakého stavu, ale je to, kdy můžeš v té meditaci tvořit. Jo? To znamená, ta tvorba může být vlastně i vědomá, Jo, když se na tu tvorbu soustředíš a řešíš třeba nějaký úkoly, řešíš nějaké problémy. A tak se mě podařilo za nějaký roky vypracovat takový systém těch meditací, jo, který začíná vlastně, je to od nuly, je to jednoduchý, je to od nuly do pětky, jo, pět stupňů. Kdy té stupeň je úplně nejjednodušší ze všech, to je smrt. Jo? stupeň meditační je smrt. Ale pozor, tomuto stupni smrti se podobá i spánek. Jo? Takže když spíš, tak můžeš lehce umřít. Že? Takže je to takový jako v tom. Pak je ten první stupeň, to je dosažení takového toho koukáním na nějaký bod, tím soustředěním a dosažením toho klidu, jo, toho stavu samadý, tak vlastně toto je takový destrukční způsob, kdy člověk vede k bezmyšlenkivému stavu bytí a umožňuje hlavně to, co lidi potřebují teďka, doplnit stav, aby jsme se bavili i k tomu, co se děje v těle při té meditaci, tak se ti doplní v tomto stavu dopamin. Jo? Dopamin je důležitý, protože ho vytváří nadledvinky a on vytváří pocit pohody a klidu. Jo? A mimo jiné je proti depresím. A to se dá dosáhnout v, tomhle, v tom prvním tím základním stupni. Takže to stačí sednout si v klidu, nemusíš do lotosového květů, nebo prostě nedoporučuju třeba e, lidem, kteří jsou už e, jakoby odrostlejšího data tak nedoporučuju sedět v nějakým lotosovým květu, pokud na to nejsou trénovaní, protože třeba u ženské může dojít lehce k vykloubení kyčlí. Jo? Ví, že se posune kyčel a pak to dělá další problém. Takže stačí nějaký posed s rovnýma zádama, jo? aby člověk prostě se cítil pohodlně a soustředím se na bod tím způsobem, že koukáme na ten bod, ale Periferně, to znamená, nekoukáme přímo na ten bod, ale jakoby za něj, jo? dozadu za něj. A tím pádem dochází k procházení myšlenek. Ty necháme volně procházet, prostě snažíme se dosáhnout klidu. Musím podotknout, že tady do tohoto je dobrý, když třeba zní nějaká líbivá hudba, jo? ale já vím dneska, že ta hudba spíš ruší. Jo? nebo když ti někdo dělá takzvanou řízenou meditaci, že ti do toho kecá, co máš dělat v té meditaci, a jak se ti uvolňuje palec u nohy a, a ucho, jo? jak ti povoluje a, a, napětí v hrudníku, jo, a teď dejcháme a teď ti zjistíš, aspoň, že nedejcháš, tak tomu je to dobrý, jo? ale jako praktický je lepší, když to je bez toho rušení, je to v klidu a to patří k tomuto prvnímu stupni. Jo? Pak je druhý stupeň, kdy vlastně prochází myšlenky a my vlastně ty myšlenky jakoby třídíme na dobré a špatné. K tomuto stavu se říká rozjímání. Jo? Rozjímání je třeba modlitba. Jo? To je tento typ druhého stupně meditace. A je zajímavý, že v tomto stupni se vytváří Taký hormon a ten se jmenuje oxytocin. Jo? A člověk je naplněn takovým zvláštním pocitem štěstí, vyrovnání, pohody. Jo? Pak je třetí stupeň a tam už se tvoří myšlenkové pochody. Jo? A nejlepší tento stupeň se zkouší při technice zvané tra, tak? kdy se dá před sebe asi dva metry do vzdálenosti od očí, sedá nějaký třeba hrnec, aby to bylo v té výšce očí a na něj se dá svíčka, která se zapálí a dotyčný človíček kouká se prostě přes tu svíčku, přes ten plamen zase periferně. Jo? Takže nečumím do plameny, ale koukám za něj. Jo? No a tento stupeň je k tomu, aby došlo ke sladění obou dvou mozkových hemisfér, protože máme levou hemisféru, pravou hemisféru. Každá hemisféra umožňuje jiný schopnosti, jiný vnímání. Jo? A teď, když se sladí ty hemisféry, protože začíná to tím, že vidíš jeden plamínek. Jo? Po určitý době, zřejmě bývá to někdy třeba po 20 minutách, kdy najednou ten plamen se začne rozdvojovat na dva, to znamená, že vnímá jedna hemisféra, druhá hemisféra spolu, jo? a pak to prochází dál, že až ty hemisféry se sladí, tak opět ten plamen se vrátí do toho jednoho jediného jakoby světilka, a k tomu patří i barvy, takový barevný prožitky, Kdy čím více je člověk naladěnej, jo, tak tím se to děje. No a teď tam je potřebí už, protože ten třetí stupeň je tvořivá meditace, kterou já třeba používám, tak je o tom, že si dám úkol před tou meditací. To znamená, základy takový lidem doporučuji, dejte si tam otázku, kdo jsem. jo, Nebo odkud přicházím co je mým posláním. Takový jednoduchý otázky. A medituju a dostávám odpovědi. Jo? A jakmile dostanu odpověď, tak přeruším meditaci a zapíšu si tu odpověď na papír vedle sebe. Jo? A dám tam ty odpovědi a medituju dál. Jo? A medituješ tak dlouho, až dostaneš na všechny otázky jednu jedinou odpověď. A to se nepovede hned, samozřejmě, jo? to chce, prostě třeba léta tréninku tady toto, jo, než najednou se objeví jedna jediná odpověď na všechny otázky a tam najednou člověk se dostane do stádia, kdy v té meditaci to začíná, že to začíná zelenou barvou, jo, všecko do takové zvláštní zeleně, včetně toho prostředí, v kterém člověk se nachází, potom pokračuje modrá barva, jo, té modré barvě je takový obrovský e, stav pohody a to je proto, protože se tvoří vlastně oxytocín, serotonin a dopamin. Tyhle tři hormony najednou máte e, hafo, jo, i k dispozici. A výsledek je ten tady tohoto, že e, se dostává člověk až do, já tomu říkám, blízkost pravdy, kdy najednou představte si nějakou obrovskou horu, třeba Nanga Parbat, jo, a vy a teďka tam sedíte na té hory a krásný, střímřitě bílý, absolutní prostě e, světlo, který je prostoupený i váma samotnýma. Jo? Takže vlastně e, ty seš v této pozici, e, seš jakoby přítomná a zároveň nepřítomná. <laughs> jo? Takový to, že tam seš a nejseš. A ten nejhezčí, co může být prostě, protože najednou zjistíš, že vnímáš úplně všecko, protože vědomí ti zůstává. Není to stav, kdy člověk jako by mimo svět, jo? ale protože jsou vytříděny ty myšlenky a je vyčištěno, tak tam dochází k navození nejen stavu harmonie, ale k tvoření, protože jakýkoliv si tam člověk dál před tím úkolí, tak tady v tomto se dají, nebo cíle, přání, tužby, tak se ti tam ukáže ta cesta. A z tohoto stavu máš dvě možnosti, nebo máme všichni. Jedna možnost je umřít a už se nevrátit zpátky, čili odejdeš si, jo, můžeš si odejít. Nebo se vrací zpátky, obohacená, o tady tu situaci prožitou a stane se z tebe něco jako prorok. Proč? Protože se ti otevře, díky tomuto poznání se ti otevře taková studnice napojení na akášu, nebo jak já říkám, na protonační pole, podle pana Kavky, kde ty čerpáš v jakékoliv oblasti jakýkoliv informace. Jo? A k tomu vede tady tento stupeň týdle meditace. Další je dobrý třeba meditační technika pohled do zrcadla. Jo? Ona je obtížná v tom, že koukat se na sebe, tak málo kdo to snese prostě delší dobu, protože tam se objeví všechny stavy, který člověk prostě má zapsány. Všechny stavy duše, jak se říká. To znamená, je tam i ten Bůh, i ten ďábel. Jo? To, co člověk prožije, krásnýho i toho nejhoršího, všecko tam je. Takže to, co se tam objevuje, to špatný, tak to není nikdo jiný, jenom člověk sám. Jo? A to, co je tam dobrý, tak je taky člověk sám. Jo? Takže lidi tam vidí různý, prostě mají věmy a takhle. No a tato technika je pak ještě dál, se dá posunout do, do takzvané šamanské dynamické meditace kdy vlastně za zvuk toho bubnu člověk jakoby si ulítne, ale vědomně, jo, až do toho světla, ale přitom provádí nějaký úkony, to znamená třeba tančí kolem ohně. Jo? A to je, to je, pak se dostáváme už do nějakého tohodle vyššího stupně a tam jsou, tam je produkce dopamín, serotonin a endorfíny, konečně endorfíny, jsou v tomto stupni potom, jo. No a v tým, v tým čtvrtým, který tady tomu následuje, tak je analytika, jo. A tento stupeň nemusíš sedět v klidu nikde, není potřeba se na to už pak soustředit a kdykoliv člověk potřebuje, tak prostě má přijít nějaká situace, tak ju můžu analyzovat tu situaci, jak má probíhat nebo nemá probíhat. Jo? To je ten čtvrtý stupeň. A pak je pátý stupeň. Jo? A to je takový ten, jo? to je ta stříbřitě bílá a tam prostě je to akorát o tom pocitu, že víš o tom, že tam seš, jo, přítomná, ale když člověk pozoruje sama sebe, tak tam zjistí v tom bátém stupni, že vlastně tvoje ruce, že tam nejsou, tam je jenom tý všecko, jo? takže tam není ani sounáležitost se svým vlastním tělem. Jo? A proto tenhle ten stupeň trvá chviličku, ten nemůže trvat dlouho, protože prostě člověk by lehce tam mohl zůstat a mohl by tam umřít. Samozřejmě při všech stupních je důležitý dýchat, protože pokud člověk nedýchá, jo, tak vlastně potom se mu projevujou takový ty myšlenky, které tam nechce dávat. Jo? To znamená nějaký hodně negativní myšlenky. Takže proto lidem, když meditují, jo? protože když je meditace na odstranění myšlenek jako úplně, tak je vlastně destrukční proto, protože tam člověk zapomíná na oživování těla. Protože i tělo musíme živit, nejenom ducha. Jo? Takže to je takhle ve zkratce tady k tomu, jo, ale e, trvá to nějakou dobu, jo, není to, není to hned, mě tady tento stav, než jsem se do něho dostal, tak trval pět let, jo, pět let. A to jsem zkoušel opravdu všecko, zkoušel jsem třeba e, mantry zpívat, jo, to je všecko nádherný, krásný, hele, úžasný je, když vemeš tibetský mísí a cinkneš do tibetské mísí a teď medituješ jo, s tou tibetskou mísou, to je, super, to tě tam dostane velice rychle. Jako, jo. Nebo e, sedneš si na louku k potůčku jo, a vemeš si tam tibetskou misku a cinkneš do ty tibetské misky a teď to necháš prostě souznít s tím zúčením té vody. Jo. Nebo e, úžasná meditace je bouřský v lese. Jo, ale zase nespíš si sednout pod strom, aby tě to zabilo, že jo, protože pak se dostaneš do toho 0. stupně strašně rychle, jo, a to není potřeba, jako. Nebo když člověk chce si to vyzkoušet na ten bod, tak to může třeba trénovat, já nevím, čeká někde ve frontě, na úřadě, jo, no tak to je ono, ale může to udělat prakticky, jo, to znamená dám si tam, že si budu řešit úkoly, jo, takže to se dá využít i v normálním životě. A ne, já obdivuju, obdivuju třeba e, z knížky o Milarepovi. Milarepa víme, kdo to byl, že to byl ohromný e, světec jo, v Tibetu, který vlastně e, začínal od zlého šamana a pak šel cestou buddhismu a šel se učit k Marpovi. A Marpa měl úžasný způsob meditace, jak trénovat odolnost svých žáků a jestli meditují do opravdy. A to je ten, že když meditují lidi v tom kruhu, jo, tak ten mistr, když jsou v tím nejhlučím stavu, tak vzal normálně kýbl ledový vody z řeky a polil ty, ty žáky tou ledovou vodou. Jo? A ti, kteří se nechali vyrušit, vylítli prostě, no tak ti nemeditovali, že jo. Protože de facto s té meditace by tě nemělo nikdy nic vyrušit. To znamená nějaká zbíječka vedle, cirkulárka, jo, takzvaný, jak my říkáme, rušivý elementy, tak v podstatě nejsou rušivý, protože e, nás mají vyzkoušet, jak jsme pevní na té své cestě, jo, a když nás to vyruší, jak to znamená, že tudy naše cesta nevede. Jo, ale Dá se meditovat všude, kromě třeba je nebezpečný med meditovat při řízení třeba auta, jo, to je blbý. To potom jedeš normálně jakoby na podvědomí, jo, a řídíš se, že se na někoho jako napojíš, naladíš, kam jedeš k tomu cíli a když si budeš meditovat najednou, zjistíš, že jsi ujela x kilometrů a nevíš o tom. A to je ten průšvih, ale jo, protože to se to stalo se stalo můjmu mužovi, mě teda ne, no. <laughs> ale můjmu mužovi se to stalo a no, normálně mu no. takto zbízlo asi, já nevím, 70 km cesty, on se zrazu prebral a už parkoval doma. Co je to, čo se stalo, to jako úplně byl autopilot, hej. Ale jako autopilot šel dobré, protože já jsem seděla vedle něho a já jsem to něco znamenala, takže. Jo, je to dobrý způsob, taky jsem ho aplikoval párkrát, ale říkám, je to je to, že, že člověk není tak ve střehu, jak by měl být, víš, pokud nejsou hmm. situace, které by tomu naznačovali třeba příklad, jo, medituješ a najednou ti vylítne z pravý strany zvedlejšky auto třeba, jo, když jedeš po hlavní, hmm. to jsou ty situace, ale ono většinou, když seš v klidu, tak tento situacím nepřijde, jo, té, té to je to úžasné, že, protože člověk, když je nervózní, tak přitahuje ty další nerváky prostě k sobě, Jo? A když seš pohodář, tak přitahuješ ty pohodáře. A když seš blbec, přitahuješ blbce. Jo? A když je někdo úplný kretén, tak přitahuje ještě větší. Že jo? Pochopitelně, protože je to zákon, jeden z úžasných vesmírných zákonů, zákon přitažlivosti stejnorodého. Jo? Takže kdo je, kdo vyzařuje takhle ze srdce, tak přitahuje stejně naladěný lidičký Jo, a tvoří to pak takový ten celek úžasný vlastně ty energie, která obohacuje všechny e, ostatní, kterým ta energie chybí a potřebují. A já povedal by si, že meditace je pro každého, protože mám takovou kamarádku, která která žije krásně, vedomý život, pracuje na sebe a tak dělá. a ona vždycky, když jde meditovat, tak prostě zaspí. A to už se děje roky, hej, ona už prostě to vzdala, ona si říkala, já na to prdím. Ona je taká dost akčná, živá a prostě jako náhle se zpomalí, tak spí. Ale, Katko, poradím ti jednoduchou věc, příště venky byl studerý vody a poliju. No, to, jo, já tam že... ní, ona žije v Londýně. Jo, Ale tak len je. len se jako bych chtěla spýtat, že protože jsme z toho <laughs> vyhodnotili takovou teorii, že to nemusí být pre každého, protože ona by mala to napojení, a no. nevím, že to prostě vypne, když začne meditovat. Ale to není špatný. Ona se dostane rychle do toho nultého stupně, protože ty když usneš v meditaci, tak to není špatně. Jo, to, to je správný, protože i tam ona něco dostává, nějaký informace. Ale teď jde o to, jestli to tak přijme, anebo to bere jako, že jenom usnula. Jo? Pokud to bere jako součást meditace, tak je to v pořádku, ale mohla by si vyzkoušet i jiný způsoby, třeba při kterých tak lehce neusne. Třeba dynamickou meditaci nějakou, jo? spojenou s tancem, nějakým křepčením prostě a vlněním se a takhle, ať prosperuje i tělo. Řekni, ať prosperuje i tělo, ne jenom duch, jo? protože je potřeba vylebit Tělo, duši a ducha. Jo? A hodně lidí si to plete a radši velebí jenom tu duši jo? a lítají ve vesmíru normálně a všude, a potom přistanou lidově, jak my říkáme, na držku. Jo? A nejsou schopní z té úrovně, kde byli předtím, tak si uvědomit realitu. Protože najednou řeknou, proč mě to ublížilo vytěhá jsou tak duchovně navýší, jo? a to je právě ono. Jo? Protože dneska třeba. Já sleduju, že hodně lidí píše v různých prostě, na různých serverech a toto, jo. Píšou, jak oni jsou na vibrovaní, jak oni jsou bohorovní, jo. Tak já vždycky musím napsat do osobní zprávy takovou jednoduchou větišku a ta zní, nemyslíš si, že máme všichni stejnou díru s prominutím do prdele? Jo? Protože bohorovnost znamená povyšování se, Jo, ale my se nemůžeme povyšovat, protože pokud se povyšuju, tak někdo podníží, někdo srazí, jo, protože tam nemám, nemám, tady toto dělat, jo, ale pokud si vážím každého člověka, jo, který bude, bude za, s někým do hospody a on bude hulvat, jo, příklad, a budeš duchovně prostě nějak jakoby, reklesí já jsem čistý člověk, jo, a teď, co mě tady tento vožungr, co tady sedí, vožrala, co mě má dát, jo. A v tu chvíli on k tobě přistoupí a něco ti sdělí. A to není urážkou pro toho člověka, ale to má být obohacením, protože on učí. To je učitel, jo, který musí přijít, přijít a někdy je to fakt drsný, jako, jo, že prostě už, už jsem zažil mnohé situace tady v tomto, jo, že ti lidi se nad něčím zlobí, ale zlobí se nad pravdou, která je jim buď, buď ukazuje zrcadlo, jako by toho dnitra, toho člověka, jo, že, že, řekne, ty si tady na něco hraješ a podívej se ve skutečnosti, jaký jsi, Jo. Protože můžu ti říct jednu takovou zajímavou věc, že nejlépe člověka poznáš, když třeba je nějaká se šlo s nějaká voslava jo, a vypije, vypije, nějakou dávku alkoholu, jo, tak tam se okamžitě začne projevovat to jeho nitro, který má v sobě opravdový. Když zůstane stejný, tak jak zastřízlivá, tak je vyrovnaný. Jo? Ale když se z něj najednou stane hovado nebo prase, no tak takový je ve skutečnosti akorát nechce, aby to ostatní viděli. Jo? Není to tak vokatý, jako na první pohled. Jo? Takže nerozlišovat to prostě. Protože vím si, že hodně lidí medituje systémem asketismus. Jo, asketismus je odříkání se od života. To znamená, medituju, abych dosáhl nějakého stavu. Jo? Ale tento stav mě nic nedává. Vůbec nic mě nedává. Dává mě jenom blahý pocit, ale to je tak všecko. Ale on není tvořivý, je destrukční. Jo? Je destrukční na tělo i na ducha. Ale když je tvořivý ten stupeň některý, co jsem tady jmenoval, tak v tom tvořivým prostě procesu jo, se naučí řešit situace, třeba napjatý situace. Jo? A pokud se naučí řešit u sebe, tak potom je můžeš pomáhat řešit i druhým lidem. Jo? O tom to je. A do toho jde i třeba ta dynamická meditace, tance, někdo dělá, jo? Ale nedělá je jakoby, dělá je pro radost. Jo? Dělá to jako uvolnění pro radost. Ale zeptej se někoho, jestli si tam dává nějaký úkol před tou meditací, který má vyřešit. Jo? A je to jednoduchý. Dáš si tam myšlenku, kruci, jak tady tohleto, a skončíš, skončíš tu meditaci, tu dynamickou, v tomto případě, a na konci najednou řekneš, jo, já už to mám. Teď jsem na to došla, jo, v té meditaci jako. Protože e, proto i nižší, když meditujou, používají vlastně dodže, že v jedné ruce a v druhé ruce ten dilbu zvonek, jo, v Tibetu, jo. A do toho zpívají ty mantry, aby se udrželi v nějakým jako e, takové, takovým tým procesu, jo. A oni, ale pozor, oni jsou trénovaní. Jo, oni jsou trénovaní, ale oni nemeditují proto, aby mručeli, ale meditují proto, protože to přináší co radost. Proto, jo, všichni si a všichni si všichni té lidičky, jak oni jsou vysmátí, jo? Oni jsou vychytaní, oni se všemu smějou, oni ze všeho mají přundu, protože oni vnímají život, že žijou, že prožívají. Jo, oni tam nejsou tak strnulí u toho, jak prostě. A teď čučím na něco, jo, a teď medituju, hele, a teď rostu, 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 až vyrůstu, jak z toho pak bolí hlava třeba, jo. O tom to taky není, že jo. Má ti to přinést dobrý pocit, naplnění, naplnění duše, jo, ale naplnění i po stránce třeba fyzická, e, fyzična, jo, ne, že, že, najednou zjistí, že tě bolej záda, jo, a řekneš, kluci, proč mě po meditaci bolej záda? A teď se ti vozve. Blbou ne, protože necvičíš. Jo, rozumíš, a máš řešení, máš okamžitý řešení tvýho problému, který, když začneš řešit zavčas, no tak ti nebudou bolet trvale třeba, jo? No jak můžem povedat zo svoje zkušenosti, tak uh -huh. vlastně já ja jsem mentorka Mohenjo Daro Meditací a Mohenjo Daro Meditácie vycházejí z Ošovy technik. Takže to jsou vlastně ošovky, které jsou upravené, špeciálně upravené pre ženy, Uh, uh, takže tam nejenže že se tam pracuje s pohybem, že se tam tancuje a tak dále, ale ta hudba je speciálně připravena na to, že tam a jednotlivé ty zvuky vlastně uh, podobně jako tibetské misi, vlastně jakoby cinknou na určitou čakru, hej, alebo určité centrum v těle, takže aj na této úrovni probíhá jakoby léčení na pozadí, co je možno vedomé. Ale například napríklad daro meditácie sa líšia od ošových aj tým, že mají vždycky nějaký zámer ako si vrável tá práce s tým zámerom už v mene. Takže Ahoj. máš teda z meditací, ja neviem, otevření se intimite, alebo uh, posilnění imunity. Takže už to je, už je zámer daný v té meditaci a potom ta žena, vlastne keď prebieha tým, tak už jej chodí akoby témata k tomu, na čo hmm. je zameraná. Hmm. A ještě jsem chtěla k tomu povedať, jak si vravila, že prostě to to a tak ďalej. Tak myslím si, že to má takovy také fázy, protože já jsem na začátku rozhodně vysmiata nebola a keď jsem do toho vhupla do těchto meditací, tak já jsem vůbec nevěděla, co to je. Přišla jsem tam úplně jako Já jsem si myslela, že budu sedět s om v mudré a zrazu jsme tam skákali na dynamické ráno. Takže já jsem a protože já jsem tak že 100% akčná, šport športovo jsem vyrastala, Takže jsem do toho dala 300%, takže jsem šla úplně plné gule do všetkého, do těch dýchových technik šavanských a tak. No potom jsem se tam zosypala, hej, já jsem vlastně omdlela skoro, zvracala jsem, mala jsem průjem, mala jsem neskutočnú migrénu a trvalo jo. to vlastně no. asi 12 hodin, já jsem sa, že zomieram. to bylo hrozné, že já jsem si dala po té ošovke ještě jednu potom, lebo to bylo v rámci celoročnej školy, kde chodím, já jsem do toho úplně tak jako v hub z ničeho, nič, nič neberitujem a zrazu meditujem A to No ale chcela jsem tím povedať, že vlastně přijde mi, že je tam jedna taká fáza, obzvlášť teda při těch dynamických meditáciách, protože oni vlastně, jak pracují s pohybom a strasením, tak oni roz, rozbijají ty bloky, hej, oni to uvolňují, to, co tam máme za srajdy a ono to začne zrazu být vidět, ty věci, které ani nevidíme. Takže tam je fáza akoby prepadu, hej paza hej? že tam prostě nebude vysmějatý někdo, která prostě musí projít, až ke to akoby, odchádza pod tým, pod tím je to ta radost, že se k tomu dostáváme. Aspoň já jsem to tak mala teda. My jsme dělali, podobně jsem dělal ty šamanské meditace s lidma, jo, a když se dostali do určitého prostě takového toho stavu, do toho tranzu, tak každý z nich byl nějaký zvíře. jo, Jako prostě každý patříme nějakému jako zvířeti. A výsledek byl ten, že ti lidi se začali chovat jako to zvíře potom. Jo, jako v té, v té meditaci, v tím průběhu, já jsem mi teda hlídal, protože vždycky je zodpovědný ten šaman, který tu meditaci vede, že jo, za ně, já ne, nenechám je tam v tým, jo, aby v tým zůstali. <hým> A tam bylo třeba, že byla ženská, která byla jakoby puma, jo, a ona najednou se začala chovat jak puma, jo? A na lidi, kteří byli pozorovatelé, jako nás pozorovali, jo? Protože neměli odvahu do toho jít, tak na ně začala jakoby e, prskát, jo? A, a teď jako vyztrkla drápy a tohle. A oni úplně tam blízko prněli, jo? A říkají, ježiš, pana, to je puma, normálně, divete se na ňu. Druhá zase třeba byla had, jako jo? tak se plazila po zemi jako hád normálně, no krásný, jo, nádhera prostě tady toto, ten prožitek, no a pak, pak bylo, že o to, ten návrat zpátky, ten je vždycky takový, že když ti lidi se jako postupně sklidňovali s pomocí bubnu šamanskýho, tak se měl orlí pero, jo, a šel jsem ke každému a dotkl jsem se mu tady jenom ťuk do čela. Úplně, uh, takhle to s nima ulalo dozadu. A říkám, vrát se zpátky, takhle potichu, jo. A ti lidi normálně procitli v pohodě, ale nezůstalo v nich takový ten, ten šok, víš, toho návratu, že by je někdo s tím zatřepal nebo něco takového. A měli z toho prožitek a pomohlo jim to v, tým jejich, v té jejich cestě jim to vždycky mě pak říkali, hele, nám, mě to pomohlo, protože mě to posunulo někam dál a o to jde, jo, jak ty říkáš, aby to bylo tvořivý, čili eh, mám tam něco s nečím, do toho jdu, Nedu tam asketický, že jo, protože když jdeš do toho asketický, což hodně lidí dělá, že eh, jde do toho způsobu, že koukání se na bod, jo, a to je k ničemu, jo, to je akorát o tom, že dobře, no tak jsem si jako zameditoval, nebo si to budu myslet, ale ve skutečnosti se vůbec nic neděje. Jo? Když to v té dynamické, tam už se sakramentsky děje. teda. Jo? Ale když jsi a... hovořil o těch zámeroch, tak někdy ten zámer může být aj na odlakčeně, protože já jsem si první rok dávala samé také zámery a chcem vědět, proč se mi toto děje a toto děje a léčit hento, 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 A potom už jsem z toho byla jako už unavená z těch všech těch a moje zámery se pre, pre prehopli do takých zámerov, že chcem si to užiť, chcem se bavit, ja se chcem baviť, chcem užívat si život a zrazu to úplne puh, a zrazu tá meditácia už bola radosť, hej, že už ono sa tam vždycky niečo malé vyplaví, ale skôr tam boli téma k tomu, že čo mi brání v tej radosti, hej, a keď ano, som na to přišla, tak přišla úplne, že záchvat směchu, som sa tam bala na zemi v slzách a vlastne mi to úplně, jsem ja sa bavila sama na sebe, že aha, ja som sa zabudla baviť. <laughs> Takže to bola ďalšia fáza. Třeba teďka, třeba, když, když, začal tady ten, ten COVID, když začal jo, v tom březnu, tak to bylo úžasný téma. Jo? Já jsem meditoval na to téma, proč to přišlo, z jakého důvodu to přišlo a začal jsem dostávat odpovědi. Jo? Aha, teďka zjišťu jednu věc. Víš, proč tady je koronavirus? Co mně přišlo? No. Jediná odpověď. Boží záměr. Ano. Jo, boží záměr a když jsem se ptal proč, z jakého důvodu a to, tak jsem dostával odpovědi třeba typu, aby rodiny si sebe vážily. Například jedna odpověď, jo? Nebo druhá, aby lidi se naučili starat o svoje tělo, jo? A to byly ty první odpovědi, a výsledek byl ten boží záměr jako jedna jediná odpověď. Pak už nic nebylo. Jo? A říkám, aha, tak už máme důvod teďka. To znamená, pokud je to boží záměr, tak pokud ty jdeš v životě v souladu s božím řádem a božím záměrem, teda, no tak se nemusíš bát koronaviru. Jo? Ale e, není v souladu s tím božím záměrem to, že prostě udělám hrdiny jo, a půjdu mezi tisíc lidí a nebudu mít roušku, jo, oni všichni taky ne a budu křičet, hele, já jsem vyvolený normálně a ono mě to sejme a já umřu, abych dal příklad těm ostatním, že je to blbost, co jsem udělal. Jo, to je příklad jenom, ale je to tak. Jo. A teďka na jiný, na jiný témata, jo, třeba... Já nevím, někdo ne, třeba i za někoho druhého, jo? někdo druhý potřeboval, vyřešit svůj problém. Jo? Měl, měl třeba nějaký problém, typu a že ho opustil, opustil, třeba partner, jo? nějakou ženu. A já se nad tím meditoval a říkám, proč on ten chlap, kurník šopa, proč on s ní nechce být? Ty brďo, a ono mě vyšlo, že ona tím, jak prostě ho furt do všeho strkala a tohleto a udělej mi toto a toto musíš, toto musíš, tak najednou to musení takový, ale v dobrým jako jo, z její strany, v něm vyvolalo odpor a on se rozhodl to zlomit a chtěl si zkusit jiný život. Jo? Takže nebyla vina toho člověka, ale byla vina, jak se říká, na obou stranách v nepochopením toho božího záměru. Jo? Že to mělo oba dva posunout někam dál. Třeba. Takže dá se v tom řešit cokoliv, jo? nebo najednou lidi říkají, proč se ke mně ta chová třeba dcera. Jo? Paní mě volá a říká, proč se ke mně chová dcera, vždyť já jsem mi dávala všechno, prostě, co se mohla od Marinka, Jo? Nikdy, jsem nikdy na ni nebyla zlá nebo něco takového. Jo? A, mě, a, já říkám, moment, zkusím a během, během chviličky mě přišla odpověď, můžeš si za to sama. Jo? protože kdyby si pár dala důrazně najevo, že prostě je nějaký řád, který běž dodržovat, jsou nějaké hranice, které tím budeš překračovat, tak tady to neudělá. Protože ona si přestala vážit toho, jako co ji ta matka dávala, jo, a chápala to jako nějakou úlitbu, jako úplatek, aby byla hodná. Jo, a to je, to je taky chyba, že jo. Protože Já musí... Přepač, máme potom ještě nějaké dotazy, tak když půjdeš... Tak tam šupni, šupni tam dotaz no. prvního. Tak uh, máme tu několik lidí, kteří vzpomínají uh, to jisté, že při meditaci přestávají dýchat no. a že dokonce ten, no. ten no. Akoby, uh, nádych, že se až tak sklidní ten dých, že je tak pomalý, no. že vlastně potom ten nádych, keď přijde, tak ano. Akoby až vyruší z toho. psala jedna pani. Tak uh, paní odpovím jednoduše, že uh, spěje nejblíže k tomu nultému stupni. Jo, že jestli chce ta ještě chvilku být, tak ať začne dýchat. Jednoduchý. Protože prostě okrádá svoje, svoje tělo o živiny a o kyslík především, no a okla, okrádá se o ty hormony, jo? protože když nedýchá, tak se jí množí oxid uhličité, sice její příjemně, její teplo a takhle, ale už dál prostě to tam nemá, to je ten asketismus, to je ono, jo? ona chce umřít, tak odstupuje od života tím, že nedýchá v meditaci. Mm -hmm, to je to, ja, mě to tiež k tomu prišlo, keď som chcela dodať, no. že príde mi to jako klasická forma toho úniku, čo tiež som začala, že kedy člověk už ako si povie, že tak jo, tak já už idem preč, už sa mi tu nechce byť, mám to tu ťažké, <laughs> takže jako by možno zvedomit si, před čím chce ten člověk utiec, že čo sa mu nechce byť. A nebo jak teď se vyskytuje ta bohorovnost, jo, já už tady nechci být, já jsem z jiné planety, já tady v tomto životě nechci být, jo, tak vždycky zkazuju lidem lidi, pokud nespácháte sebevraždu, tak tady budete třeba dostat let. Jo, abyste si uvědomili, že ten život opravdu teda stojí za to. Mm -hmm. Jo, pokud neuteče z toho života, ale stejně ten člověk potom, kdyby chtěl utíct z toho života, že by si ho chtěl vzít, tak ho vždycky někdo zachrání. To je takový zajímavý pravidlo, protože když je dáno, aby tady se učil v tom životě něco, tak když se nechce učit, tak sebe učit třikrát tolik. <laughs> Jo, vždycky přijde jo. někdo, kdo na poslední chvíli jo, se tam objeví nějaký anděl strážný. Oni to mají v kompetenci tady to. Tuna je tu ještě dotaz od Miroslavy, která no. píše Jaroušku, ti... <laughs> <Jarušku, laughs> stalo se ti někdy, že by si měl náběh na hluboké bezvědomí, docela s tím bojuju, nebo řečeno, nedělám kvůli tomu meditaci? Hluboké bezvědomí je, milá Mírko, tím, že nedejcháš při meditaci správně. Takže když budeš dýchat ještě dýchání, to znamená, já ho znova vás všechny teďka naučím, ještě dýchání je o prokysličení především jater, mozku a srdce. Tyto tři orgány důležitý potřebou každý 40% kyslíků z vaší produkce. Jo, takže v meditaci je potřeba více dýchat, hluboce jako dýchat, abych mohl tohle zabezpečit, jinak upadnu do toho bezvědomí, protože ten mozek prostě tak jistí, že jo, ping, vypneme prout a na jo, hotovo. Takže začneš tím, že udáš hluboký výdech, nosem. Nádech. povolím a zádrž dechu na 7 sekund. Pak udělám výdech, nádech, Teď, když koukám, tak to není, že bych vypadl. Ale to je, že koukám prostě za to místo, jo, na, na který se ty soustředím, dívám se na něj periferně, tak to takhle vypadá blbě. Ale je to účinný. Lidi, nemeditujte se zavřenýma učima, protože to je meditace na dvě věci. Víte, na jaký dvě věci? Určitě o to si domyslíte. Že jo? Takže... Někdy se hovorí, že privrené oči, alebo že akoby jemne, no, že je nějaký temný kontakt s okolím, ale zároveň pozerat se do seba. Že... Ostříme, ostříme, no, zaostříme, anebo udáš takový ten hadí pohled, jo, tohle udáš hadí pohled. My hovoríme, že hodíš kozi oko, nevím, proč, v rodině to máme. <laughs> Inak, u dětí se hovorí, v jedné knižké čítala o miminkách, tak se hovorí, že sedemilový pohľad, to nazývala jedna pani, a jo, jo, to mají přesně před spaním. U malinké děti tak se dá rozpoznat, že aha, už přijde, většinou je prvé zývanie, druhé zývanie, sedemilový pohled, hotovo. A pink, vidíš, dobrý zkušenosti tady tohle. Taky to potřebují vědět, jo, lidi, protože někdo se diví a už si myslí, že mu třeba dítě přichází do nějakého epileptického stavu. Jo, ještě, když jsou te epilepsie, eh, kdo máte malý děti, dávejte si bacha na eh, epilepsie, se dá poznat počínající podle toho, že dítě sedí a čučí do blba. Jo? Takže to znamená, když dítě najednou se vám postaví a takhle bude koukat prostě do nějakého bodu, tak tam může být počátek epilepsie. Jo, pozor na to. To znamená, co? Mozek nemá kyslík. Jo, takže děti je potřeba učit od malinka ještě čímu dýchání, aby k tento stavům nedocházelo. Jakmile to jsou schopni se učit od rodičů, tak rodiče by měli mít povinnost je to učit. A nemluvím o školách. Jo? Učitelky sami jsou přidušený, pak jsou nervní taky. Jo? Takže by měli ty děti v těch školách učit dýchat taky, což teď doporučuju ty ta školy jsou zavřený, tak je to na rodičích, ale e, až zase děti pou do školy a budou mít roušky celý den na puse, tak je na naučte lidi ještě dýchání a v tom případě, když děláte ještě dech, tak vám rouška co? Neublížuje. Jo, neublížuje proto, protože máte dostatečný množství kyslíku, váš imunitní systém je nabuzený, tak se nemusíte bát. Jo, nemusíte se bát. Tak to je jenom takový, taková vložka jenom kulturní. A teď pokračujeme další dotaz teda. Ano, další dotaz tu máme od Vlastičky. Zdraví Vlastičky, píše, no. že se snažila v meditaci nacítit, proč má reflux. No. Reflux nic, nu, ale nejde je to. Ona cítila, no. že nemá jest ten liek no plazma a tak hledala alternativu a narazila potom na aloe vera, ale prostě nejde je to v meditaci zjistit, jakoby, že tu příčinu. Uh. Příčina refluxu jícnu je v páteři. Jo? Jestli chce uh, skutečnou fyziologickou pří, uh, jako příčinu, tak je to páteř a je to hrudní šestka, sedmička, TH6, TH7 konkrétně. Jo? Mm -hmm. Tam je uh, příčina refluxu, protože uh, z tohoto místa jde inervace právě do svaloviny jícnu. Jo? A když je reflux, to znamená, že klapka, která tady je, tak ona od žaludku, jo, tak ona vlastně nedovírá, nedovře, jo, A to je proto, protože ta svalovina nedostává ten impuls, jaký má. A za to může ta páteř a za to si může sama, protože necvičí. Kdyby cvičila pravidelně poklony, úklony, předklony, cvičila na balonu, dělala dřepy, dělala kliky, e, dělala ještěrku, ještě dýchání, jo, tak to refluxu se může zbavit. Jinak je to ten reflux toho duchovního hlediska je o tom, že něco nemůže strávit, jo? něco jí vadí. Takže to, co ti vadí, tak je nejlepší přijmout. Takhle, já to ukážu. Přijímám tento úděl, děkuji za něj a protože jsem se z něj poučil, tak ho takhle odevzdávám tam, odkud přišel. Děkuji. A je to, jo? A potom to najednou začne odeznívat, protože ani aloe vera to neřeší refluxí sni. tady tyhle byliny. Řeší to pouze hořký byliny, jsme se bavili na téma bylin, tak to bude prostě hodně dlouhý povídání. Jo? Hořký byliny, já tady to e, na to země žlučový kapky, které na to fungují od dětka, jo? kořenáře jednoznačně a když už nemám nic jiného po ruce, jo, tak si, si můžu v lékárně koupit takový to, takový v těch flaškách to mlíko. Ježíš, mankote, teď se můžu vzpomínat, jak se to jmenuje, ale je to takový, že jo, prostě to pozřeš a ono se ti to tam srovná s Jo? Mm -hmm. To je jedna z cest, není to nic nebezpečného, chemického, ale donde jenom ke sklidnění, protože to je na nějaký bázi vápníků a prostě ten vápník to tam sklidní a nedochází k tomu refluxu neboli přelívání těch žaludečních šťáv zpátky. Jo? Uh -huh. Někdy to jde až do krku, až semká. Někdy za tohle, za tento stav se pak na něm podílí inervačně i krční páteř, konkrétně to je obratel C3, který nám inervuje štítnou žlázu. Jo, že může za to i štítná žláza, když je třeba hyperaktivní, Jo, to znamená, že tam je víc tyroxinů hormonů, tak vyvolává to ten reflux taky. Jo, takže to chce srovnat. Páteř, doporučoval bych si zajít na Dornovu metodu, protože Dornova metoda je jediná neinvazivní metoda. Nechoďte je na chiropraxi, protože chiropraxe je jenom odblokování, ale neřeší ty obratlé dohloubky. Jo? Stejně tak to neřeší masáž. Masáž uvolní svalový spazmy, ale nebude řešit obratle jako takový. To řeší pouze Dornova metoda do hloubky, která je na to prostě x let už osvědčená. Jo, tak to je refluxu. Máš? Mm -hmm. To je zajímavé. Já ja ale teraz jak si vzpomínal z metodu, tak já ja vzpomínám, je mne se vlastně cez světky, okrem toho, že jsem se mala úplně super. Oh. Tak já ja mám problém s tím, že se mi vyhazuje sánka. Já ja mám tu na ten klub prostě čelu s ja, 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 ja. už prostě roky jakoby nesedí a občas se mi stane, že nemůžu jakoby otevřít pusu, takže jablko neodhríznem, alebo tak. A teraz sviatky, to světky to bylo extrémné. Byla som totiž před sviátky u zubárky, kde se mi to stalo a ona potřebovala opravit zub, takže jsem to na silu držala otevřenou tu pusu, a i tu bole no to som si úplne... A teraz som to riešila práve s fyzioterapeutkou, ktorá vravela, že čelus je pánev a že mám ísť právě niekomu, kto vie dormouku a že pravděpodobně je to naprieč, že ľava čelus by mala byť práva kyčel, hej? Takže je to dosť možné a to je asi pravda, protože já ja som mala úraz, kdy som spadla z konia a tam som si akoby vyklbila tú kyčel dosť, dosť nešťastne, že som nemohla potom mesiac chodiť. <laughs> Takže možno sa to ozýva tiež. Takže dormová metóda. Vždycky se to pozná, tady konkrétně Dornovka je v tom, že se srovnají nožičky v leže, jo? to znáte, ten pacient leží a teď nohy jedna bývá delší. Jo? A ty nožičky se rovnají v těch kyčlích s pomocí ručníků. Ten člověk si rovná sám v podstatě, že si uvážeš kolem stehna ručník, nějaký ne froták, ale nějaký takový tenčí takhle si ho překřížíš a uláš nádech, zvedneš nohu a s výdechem tu nohu pomale pokládáš a tahem k protilehlému ramenu, než je ta noha. A výsledek je ten, že ta kyčel, která je jakoby vykloubená, jo, ta hlavice v té kyčelní jamce toho kloubu je špatně usazená, jo, tak ona ti tam zpátky zajede a najednou pak se ty nožičky zase porovnají a zjistí, že ty paty jsou prostě stejně. Podle toho se to pozná. Jo, a tady toto cvičení s Dornovou metodou, což dělá e, magistra Zuzanka Půry, prouzová, jo, která tady tohle to prostě učí dravím, a je to úžasná věc a je to jediná metoda, která to umí perfektně srovnat. Jinak na ortopedii se to řeže většinou, jo, prostě. No a která je delší, se musí uříznout, jo, protože přečnívá. Ale e, skutečnost je ta, jo, že to bývá v té hlavici prostě, že je špatně usazená. A z toho sáňkového, z toho čelistí, jak máš, jo, tak e, v Dornovce se dělá to, že se dají prsty do pusy, palce, takhle, jo, ti někdo dá chytne ti tu čelist, tak letí upovisuné směrem dolů, ty vláš nádech a s výdechem on ti tam nasadí zpátky a je po problému. Ale pokud ti křupe čelist, jako stává se ti, že ti křupe, uh -huh. jo, tak křupání je proto, protože vazí, který to tady drží, tak jsou málo pružný. oni nemají v sobě kolagen, jo, jako, když mají málo kolagenu, protože z něho jsou vytvořený, tak ztrácí pružnost. Takže si dej nějaký gel model, vision se to jmenuje, jo, ten preparát. Je to tekutý hydrolyzovaný kolagen, který když budeš užívat, to jedno balení, tak se ti doplní kolagen a přestane ti ta čelist dělat problém. Hmm. Já to říkám ze své zkušenosti, protože já jsem dostal ránu a čelist se mě hled, vyhled, jenal, jo. tak tímto způsobem, tou Dornovou metodou mě takhle je prostě chytli, tu čelistně vytáhli stěrem dolů, jako, jo, pod, tím úhlem, jak ona je, tak se to musí ne dopředu, ale dolů. A pak normálně šup a nasadíš to, protože když se páš na lepku, tam je to vidět, jak ten kloub tam krásně, jo, jak to tam klape. Hmm. Tak to je potřeba se podívat na to a, a, někdo ti to může udělat, kdo prostě buď s tím má zkušenost, jo, a pokud nemá, když to udělá jemně, tak to dokáže taky. Nesmíš ho kousnout, jo, to jako protože ty palce, o hotovo, jo, takže to je k tomuto, no, prostě dornovka, dělal jsem ji profesionálně 10 roků, než tě praskla sítnice, jo, to je takový varování pro dornovce a dornovci se zdravíme takhle, protože se používá tlak palce do oblasti kolem páteře, kde se tímto tlakem jednak Uvolňuje ten svalový spazbus, který tam je, a jednak se tlačí přímo jemně s výdechem vždycky na ten výběžek příslušný. Samozřejmě přitom se kývá nohou nebo rukou, co je potřeba, jo. ale Donovka je fakt super dokonalá metoda, která umí opravit i vyhřezlou plotínku, jo, kterou jsem dělal. 140-kilovýmu chlapovi jsem vrátil plotínku L2 a vrátil se mu měl ju 8 mm měli vysunutou, měli na operaci. Já jsem mu vrátil a zaplatil jsem to sitnici na pravý voku. Jo, takže pak jsem šel na operaci teda. A od té doby dornovku nedělám už takhle jako intenzivně, jo, už ju nedělám, protože to jako je to obrovská oběť, jo, pro ty lidi druhý a vlastně není to doceněný, jo? protože dneska, když si veme, že třeba ten dornovec, kdo dělá ten terapeut, že si veme třeba tisíc korun za nápravu celé páteře jo, tak, a stráví s tím třeba dvě hodiny, jo, tak je to taková otročina, dá se říct. Ale jsou místři, teďka jsme třeba řešili onekdy nápravu koníka, jo, i zvířátkům se dá pomoct, jo. My jsme s kolegyní takhle rovnali Rottweilerovi, normálně jsme rot, rovnali krční páteř, protože on chudák takhle měl hlavu a, a teď mají tele, že na operaci chudák PS, a kolik bez ta operace 30 tisíc a my jsme hmm. ho takhle vzali k sobě, pohladili jsme ho a šup, šup a krční páteř se mu srovnala a on teda první, co byla, vyskočil na linku z ničeho nic a rozházel jim tam všecko bordel, udlal nádobí a s radostí takhle takhle lítal a teď prostě slítal všude možně tohleto a teď k nám skákal na nás, jo, a mě obrovskou radost. A oni takhle zůstají skoprněli a říkají, jak jste to udělali. Jo, takže u zvířat to jde. Horší je to u psa, to jde dobře, horší je to u kočky, protože kočka většinou vás považuje, že si chcete hrát, jo, a sekne si drápkem, což jako dost bolí. Takže pokračujeme. Další. Aby, jsme se aby sme sa vrátili k tým meditáciám, tak mne tak A. jako ako prišlo teraz, že vlastne uh, pokiaľ ide o nejaké fyzické problémy těla, tak v uh, tej keď sa do toho ponoríme, tak mne príde, že ta meditácia je vhodná na to, aby sme hľadali tie jakoby, psychologické príčiny tej nemoci. Hej? A ty ostatné také, že kde čo má kto ísť riešiť dormovku, tak to či človek môže zavolať, že? <laughs> alebo si to vygooglí, alebo někde prostě za odborníkom jít aby se to nevracalo. Předpokládám, že když je tam ta příčina psychická, hej, nějaká psychosomatická, tak když nás narovná i dormovec, tak je dost možné, že se to vrátí, protože máme tam stále ten problém vo vnútri. Přesně tak. Čili je dobrý, tak jak jsem mu říkal, zapisovat si to řešení, zapsat si ho, ne, že si ho pamatuju. Po meditaci si Ani. většinou nepamatuje člověk toho moc. Jo? Ale když si ho napíšeš tady, přerušíš to na chvilku a pak pokračuješ dál, tak najednou ty myšlenky se ti dají dohromady a řekneš, co tady to píše, necvičíš? Já, že necvičím, jo, prostě. A jdeš cvičit, jo, samozřejmě, jo. Protože tam je to řešení, jo, protože ta psychosomatika vždycky souvisí samozřejmě i s tím, s nastavením člověka. Když je někdo, jakoby, že jede fakt jenom to duchovno, tak potom to tělesno zanedbá, jo a dochází k psychosomatickému problému, protože on se šidí, on si vlastně ubližuje. Jo? Když tě kdo ubližuje, nastává ti psychosomatický problém nějaký, který se někde projeví. Jo? Ale když ubližuje sama sobě, když ublíží člověk sám sobě, no tak má taky psychosomatický problém, jo? tak aby jsme si neubližovali, no tak je potřeba si ho zapsat a mám tam necvičíš, tak si ho zacvičit místo meditace třeba. Jo? No, Anička se nás tu ptá: na ano. to, co e, epilepsie a meditace. Epilepsie meditace k sobě moc nejde, pokud nedýchá. Jo, To dýchání je vždycky, numero one. Další epilepsie je dost nebezpečný. E, e, Baštit luštěniny, jo, luštěniny, vyhodit úplně z jídelníčku, vyhodit kafé, jo, kávu a kávoviny, jo, a čokoládu, ještě jo. Takže pokud nebude dýchat, tak nemůže meditovat. Pokud bude dýchat v té meditaci, tak se nic nestane. Jo, nemusí se bát, ale už jenom tím, že nedýchá, protože jde ze strachu meditovat, no tak může mít epileptický záchvat. Jo, ale bacha, epileptický záchvat spíš může vyvolat, než meditace, tak koukání se třeba, nevím, kolik je jí jako roku, jo, ale koukání se třeba na televizní obrazovku, s vysokým rozlišením na nějaký třeba, když máš 3D, jo, nějaký film. No tak to s tebou sekne, pochopitelně, protože mozek musí zpracovat ty informace. Jo? On nestačí zpracovat ty čtverečky, ty pixely, které tam jsou, jo? a najednou ty vole, už nemůže no dobře, hele, vypnem jistič, bum, a už jede, jo, prostě, a už má problém. Takže dýchání, vyvarovat se spouštěcích faktorů, Jo? A spouštěcí faktor e, bývají většinou nějaké složky v potravinách, který jsem teď jmenoval. Zajímavé je to u těch luštěnín, že třeba čočka mýmu kamarádovi vyvolávala epileptický záchvat pravidelně. Jo? Tak jsem na to přišel, protože jsem ho třikrát křísil. Jako, jo? Takže prostě byla to velice zajímavá skute skutečnost tady tohle. Jo? Mm -hmm. Takže Dobre. a kafe, kafe, to je vyloženě zabiják, jo, a bach na alkohol. Jestli je starší trošku, že může alkohol, tak alkohol, když má problémy s epilepsí, tak by neměl být vůbec. Jo, žádný alkohol, prostě no, ani pivo. Pivo je ještě horší, jo, než tvrdý alkohol, protože tvrdý alkohol, co se děje s alkoholem v těle? Děje se to, že se mění na vodu. V játrech se metabolizuje na vodu alkohol, jo čím čistší je, tím rychlejc. To znamená, když si dáš tam prdlu slivovice, tak je to teď. Je to pryč, jo, to ti neublíží. Ale když si dáš čtyři piva, tak je velký problém, jo. Proto ti pivaři chodí čůrat až třeba po čtyřech, po pěti pivech. Jo, pokud, mají, pokud jim dobře fungují játra, tak se to pozná, že jde ten člověk rychlejc jo? Že, protože ani tady voledviny, ale hlavně o játra. Jo? A kdo má v čoudu játra, tam se to pozná podle toho, protože nemůžou metabolizovat alkohol, takže ten člověk se opije jo? a je furt v nějaké euforii, jede prostě v nějakým stavu a neustále jako. Jo, neustále. Když to, když má játra v pořádku, no tak o to složí. Jo, tak o to složí, protože to tělo chce čas na to, aby došlo k tomu, že se ten alkohol přetvoří v energii, samozřejmě, ale také ve vodu. Jo? Mhm. Uh -huh. Dobre, no ja tu na, ešte ďalej pôjdem. Uh, niektoré dotazy sa nám tu opakujú, tak ja len poprosím, že ľudia, když si to pošle, pozrite znova to video od začiatku, tak my sme kopec toho spomínali. Sa asi pripojili je niektorí to, ľudia neskôr, takže aj o meditácie zo so svěčkou a tak ďalej, to tu bolo spomenuté. Spánok pri meditácii je v pohode, že si vravel, že aj tam sa veci dejú. Protože. Mně to príde, že niektorí ľudia práve musia usnúť, pretože pri vedomej by to prostě nemohli teraz pracovať, to, čo tam má prejsť a tak ďalej. No a Uh, tu na též nějaký pán písal, že on teda jako malý čumil do blba, žádnou epilepsiu nemal, takže čumel do blba je těž v pohodě, bez epilepsie. <laughs> ale, ale musí dýchat, musí dýchat. Jo? Uh -huh, aha, dobré. No. Uh, Potom se tu někdo pýtal na to, že keď teda meditujem, uh, takže či nemôžu na mě zautočit černé entity. <laughs> ne, ne, nemůžou. Protože pokud je přivědomí ten člověk, tak proč by na něj něco útočilo? Jo? Ale pokud budu e, meditovat na to, že budu jako bezbraný, jo? že nebudu vnímat, že medituju proto, že má meditovat, jo? to meditace pro meditaci, není tvořivá, no tak ta vede k tomu, že můžu začít vnímat okolní svět, že na mě může útočit. Jo? Ale není důvod, aby nějaká entita útočila na člověka, který dělá meditaci, jo, jakože se tím nějak učí, ale vědomě to znamená, že se můžu zaměřit na svůj dech, to je totiž ten základ, zaměřit se na svoje dýchání, jo, abych neoživoval jenom, jak říkám, ducha, jo, ale je potřebí oživit tělo, jo. takže jsou mýty o nějakých útocích černých entit, jo, to může být, může se to stát lidem, který tak jak to mají jako v přání, jo? to znamená, to přání je takový, že řekne, hele, když budu meditovat, tak na mě zautočí černá entita, no tak si to přeješ, tak na tebe zautočí, že jo, no, tak proč ne, jo, jakékoliv přání lidí máte, se vám stane skutečnost, jakékoliv, pozor, na to, na to se zaměřte, Jo, a není to, že někdo vám chtěl uškodit. Měli jste si ho vyzkoušet. Jo, nakonec ono vás to nesežere. A pokud si o to neřeknete, třeba někdo jde do meditace a řekne, hele, teď mě posedne démon. Já uh, se bojím, že mě posedne. No tak ho posedne. Jo, ale není to, že by tam čekal a říkal, hele, teďka bude meditovat, jdem na něho, pojďte, ať je nás víc, ať ho zvládnem, bacha, to je sil, silný člověk, tak to, ne, o tom to není protože ještě jednou říkám, když je asketismus, to znamená, je to od života, není to životný, není to tvořivý, tak tam je nebezpečí, že ne, že na nás sedne černá entita, ale na, může na vás padnout třeba z nebe něco, budete meditovat venku, letadlo spadne, vy to nevíte, protože meditujete, že jo, neruší vás nic samozřejmě, jo, nebo na vás spadne panel nějaký nebo něco, nebo pták letí a pustí bombu z vrchu, jo, a taky vás to by nemělo probrat, že jo? když meditujete v tomto stavu. Ale bacha, to je k ničemu, to není tvořivý. Jo? Meditace třeba, co jsem dělal, protože jsem dělal 10 let minjicu, dělal jsem bojový umění, i jsem to učil, měl jsem jakou skupinu lidí a my jsme za každého počasí chodili ven. Jo? A my jsme meditovali, kdy máte pozici, kdy se dostává člověk, když jste nad životem a nad smrtí. Jo? Ale je to úžasná pozice, protože když jste nad životem na smrti, tak vnímáte sebe a vnímáte perfektně svoje okolí. Takže kdyby někdo se něco šustlo ve vašem okolí, vy to berete a dokážete vyhodnotit, jestli je to nebezpečí, nebo to není nebezpečí. Když to bude nebezpečí, no tak samozřejmě se budete bránit tomu nebezpečí, nebo uhnete, nebo něco, jo? nebudete tam sedět prostě jak půlka a koukáte a říkat, já medituju, mně se nic nestane a najednou z vrchu a, a, pak, pak řeknete, proč se mě to stalo a meditujete dál a dostanete ty vole, protože jsi tam seděl. Jo? Takže je to o tom vždycky vyhodnocovat, to už pak patří do té analytiky, naučit se vyhodnocovat tu situaci teď, momentálně. Jo? Protože když budete meditovat správně, tak se naučíte číst z protonace, sakáší a umožní vám to získávat informace v jakékoliv oblasti dopředu. Jo, dopředu. Že víš, co přijde. Jo? Takže víš třeba, já nevím, chci meditovat na louce, jo, ale um, jsou v souználežitosti s přírodou, ale nechápu, že jsem si sedl do mraveniště například. Že jo? jo? No a teď si vím, jak dlouho budu meditovat. Do té doby, než začnou kousat. Jo? Protože můžeš jim říct jako mravenečci, já vám věřím, já vás miluju a oni takhle, že jo, se rozestoupí, jo, kolem toho mistra, ano, to si můžeme představovat, to je tak všechno, co s tím můžeme dělat, protože většinou to bývá tak, že oni prostě jsou taky zvědaví, že jo, takže zalezou kam nemají a člověk není tak vodolný, aby byl trénovaný, jo, aby se nechal kousat a říkal, hele, mě to nevadí, to je v pohodě. Nebo úžasný ten způsob, jak jsem říkal, to polívání studenej vodou. Jo? Lidi to si vyzkoušejte někde v kruhu, když meditujete. Kdo z vás to ustojí, aby někdo přišel, vy o něm nevíte a on vás polije kýblem ledové vody. Kdo to vydrží, tak prostě ten je takovým tým vyrovnaným místrem meditace. Jardo, jo? prosím tě, poznáš meditaci vypasana? Protože ty si mi to teraz připomenul. Já keď jsem byla na kurze u Vatanaj na ošem a začala hovorit o vypasaně, já jsem tam mala také zachvaty směchu, já jsem prostě neverila, že toto někdo jako vymyslel, <laughs> protože u této meditaci jako má několik častí, ale jedna z těch častí je vlastně, že se sedí v kruhu, všichni jsou v meditačnom s, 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 sedě vlastně a me, ten mentor chodí s obrovskou palicou a prostě jemne dáva tým ľuďom po tou palicou. Ja som skoro umrela, pretože Vatana, ja už má takých 80 rokov, teraz tam přišla aj krakonoš s tou palicou a já som zo srandy povedala, že bude nás búchať po A ona, ano. A já, čuže... <laughs> a teraz, no úplne prostě, tak toto je niečo ako verzia tej studenej vody, čo ty hovoríš. Hovorím, teda ne, samozřejmě nedávala žiadne veľké rany, ale aj tak vlastne my sme boli nuteni byť v tom stave, že za chvíli to přijde. Kdy to přijde? Takže vlastně jako meditace a len mysleli na tyč, protože. A to vlastně Podobnou. jako. metoda na udržování pozornosti na tu a teraz, Přesně tak. Podobný, a je to o pokoře taky. Podobný jsem zažil takhle fungujou zenové meditace, jestli jsi někdy zažila, kdy mistr přijde a vždycky se musíš předklonit a on tě takovým plochým, takovým nástrojem, který vypadá jako tlustý pravítko tak tě šlahne vedle páteře po těch svalech. A my jsme takhle meditovali v Cholticích, v zámku a na kurzu léčitelským a na to do smrti nezapomenu. A teď jsme seděli v kruhu a mistr přicházel a vždycky, jak se někdo předkloní, tak go tím. A, a teď tam byl manželský pár jo, a najednou e, ten manžel se měl předklodit jo, a jak udělal náznak, tak ten učitel, jak zvedl tu e, paličku a chtěl ho uhodit po těch zádech, tak ta jeho manželka vyvítla, ty hajzle, ty mě neběž být mýho starýho, vytrhla mu to z ruky a šla hlavu tím. Protože nepochopila ten způsob, jako jo, protože tam mělo dojít k tomu, že je to o pokoře, jo? čili je to výraz té pokory prostě, tady tohle. A jinak je to praktický, protože ty strnulý svaly najednou prostě se ti uvolní ty spazmí, že? Když tě praští někdo, tak ti to povolí ta svalovina, jo? Ale mě, mě právě zaujalo, není, není takový, uh, takový jakoby agresivní to polititou vodou, jo? To, to lidi fakt si to vyzkoušejte, doděláte meditační nějaký sezení, jo? nenápadka, hele, kdo to vede, tu meditaci, to je tak něco úžasného, jo, ale ne, abyste to dělali vy, vy meditujte taky, ale někoho, někomu řekněte, že tam přijde v určitou chvíli, kdy to vy nejvíc nebudete čekat a vás, toho, kdo to vede, tu meditaci poleje jako prvního, to je super, jo. Ale... To by mě napadlo, že můžeme meditovat na trávě. okolo toho, ano, toho že? <laughs> to, je, to je fakt nejlepší já jsem tohle udělal, jsem dělal léčitelský kurzy a meditační a takhle, tak toto to jsem udělal na jednom kurzu a jeden jediný ten student, co tam byl na tom kurzu, tak to ustál a poděkoval, jo, on řekl děkuji, jo, já říkám, no super, jako jo, a ti ostatní, bylo jich tam asi, já nevím, devět, tak těch devět se na mě vrhlo, ty debile, co děláš, vole, políváš nás tady vodou, my jsme a polucní pohodě a tohle. A já jim říkám, no jo, ale pokud jsi v meditaci, tak tě přece nic nemůže vyrušit, ne? A pak jsme to rozebírali a některý lidi to nepřekousli ani druhý den ještě, jo? protože jejich ego to nemohlo strávit, že jak si někdo mohl dovolit je polit když oni si myslí, že budou mě absolutní klid. A, při jo, a ty říkali, já se, úplně, úplně, tam bylo krásný, všecko bylo, to svítilo, já jsem byla v nebi jo a teď najdou ta ledová voda na to, já jsem říkal, to je to nebe, to je ono, to je to, je to, je to super. Fakt o ego potom, akoby vědět si, tu srandu zo seba a vlastně, že... Ale mě můj, ale mě můj, míste jste taky takhle prostě překvapili, jo, ale to je potřeba, aby člověk se tady s tímto nějak srovnal, jo, přijal to a potom já se přijal tím, že jsem si přečet Tomila repu, jo, a říkám, Kurník, já musím pochopit, proč se to děje. A pak jsem, pak říká, ano, je to o té pokoře. Jo, protože dřív, když třeba e, přijímali novýho, novopečeného budoucího bojovníka do chrámu Shaolin, když se jako přijímali jo, e, ty chrámy jednotlivý, tak představ si, že tam přišlo třeba 10 účastníků. Jo? A oni je nechali kleknout na schody a oni klečeli na těch schodech a vždycky e, vyšel ten láma, jo, a dal před ně třeba mísu s rýží, jo. A teď byli třeba tři, co se na to vrhli, že měli hlad, jo, a on řekl, vy jste skončili, jo. A teď začalo pršet a teď oni došli a donesli tam třeba mísku s vodou, jo. A zase všichni jdeme se napít, máme žízeň, ne, a nebo některý to vzdali, že začalo pršet, jo. A zůstal třeba z těch deseti, zůstal jeden jediný, který ustál úplně všechno a ten byl přijatý. Jo? O tom to je, protože e, i meditace, že jo, i sám Budha, když byl ještě princem, si dá to, že jo, tak když meditoval s těma asketama, taky na tom musel sám dojít, jo? že prostě, že to je k ničemu. Že to je o ničem prostě. Jo. Oni meditovali, ale to bylo k ničemu tady tohleto. Jo? Takže asketismu, forma asketismu je zbavování se života, zbavování se, bych řekl, naší tvořivé schopnosti jo, se posunou dál, protože to nás neposune. Jo? I ta tyčka, která tě mazne po té hlavě, tě posune dál, protože je to o tom, za první o té jo? protože kdo to přijme, že dostane ránu do hlavy, i když jenom ťukanec, jo? tak jo, zabouří ego, jo, říká, co si ho ještě, že ještě jí mlátí, babo jedna, ty ojeno, ještě jednou tuhle, já ti zlomím tu tyčku, Ale to pochopení je v tom, že ti lidé prostě neberou tu hodnotu, jo, protože to stejný úžasná je meditace e, prací, jo. Když třeba lidi vokopávali řepu normálně na tomhle, jo, ty lány, ty řepy, tak ty lidi byli úžasní prostě mistři meditace, a nic je nevyvedlo z míry, dožili se vysokého věku a takhle, jo, a dožívají dneska. Protože o čem to je? Když ty medituješ prací, tak oživuješ kolem sebe určitou část hmoty, jo. A když budeš eh, tu hmotu oživovat jenom tím, že budeš sedět, tak co oživíš? Nic. Ale když tam budeš ještě přitom třeba okopávat, nebo budeš házet eh, písek do míchačky, jo, to jsou ty správné meditace a přitom ještě se ruší tím, že si vykládá s někým vtipy, jo, no tak to je meditace tvořivá, jo, která vede k poznání, že pak se člověk dostane fakt za nějakou dobu, trvá to nějaký roky, dostane se fakt až do té sféry, té bílé, takové té stříbřitě, jo, No a tam dochází k tomu, čemu se říká osvícení, nějaký stupeň, jo, to je osvícení, že si uvědomí, že ten život je ta medikace. O ničem jiným to není. To není žádný povznesení lidi z přesto, jak se povznesou normálně prostě na ty nebesa a teď všichni tam budou obdivovat, jak oni jsou úžasní mistři, jo. Ne, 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 o tom to není, vážení, jo. Je to o tím obyčejným životu a je to o tom naučit se prostě to využívat proto, abych měl tělo, duši i ducha v jedné rovnováze. Tak, další dotaz. No, mě ještě k tomu napadlo jedna věc, vlastně, nevím, či poznáš ten příběh, který rozprával Ošo o jednom, o jednom mužovi, který žil tam někde v Pume, hej, při tom Ošo centre a on nikdy nechodil na meditácie. To bol len prostě nejaký občan tej dedinky tam, hej, ale on strašne veľa rozprával. Ešte sa aj volal nejaký ch chatterbo, chatter či tak nějak ho volali, čo v angličtine vlastne znamená, akoby už len to slovo znamená kecať, hej, ukecaný. A on se prostě nikdy nezastavil. A všetci mm -hmm. ho poznali všade v tých kaviarničkách, či čo tam mali, hej, že stále rozprával. A prostě jedného dňa takto si sadol a zase rozprával, rozprával a zrazu dovnútra vstúpil Ošo. A on si povedal, a je tu ošo, tak budem rozprávať o niečom, čo ho zaujíma. Tak budem rozprávať o meditáciách. V živote na žiadnej nebyl, hej, ale prostě, on vedel tom, takže začal, prr, už mu to jelo. No a teraz ten ošo se tak na něho pozerá, tak ho rozprával a jeden moment sa tak zodvihl, přišel k němu, chytil ho za ruku a odvedol ho tam do toho ašrámu, hej. A vlastně mu povedal, tak, a teraz budeš meritovat. Si to tu vyskúšaš, teda o tom rozprávaš a tak. A tak ho tam posadil, nie, a on najprv tak, ne, ne, ja nebudem meritovat, nejak sa tam zdráhal nakoniec teda povedal OK, tak si tam sadol a, a začal meditovať. A prostě, asi, ja neviem, po 15 minutách okamžite vystrelil a ušiel prostě von. A ošo si vravel, čo sa so stalo, nie? On what happened? Tak išiel rýchlo za ním sa pozrieť, chcel vedieť, prečo ako ušiel odtiaľ. A on stále bežal, bežal po ulici, tak ošo nabehol šprint a za ním a bežala, až ho dobehol niekde až pri vstupe do svojho domu. A on ho zastavil a hovorí, čo sa so stalo? Prečo si ušiel, nie? A on mu hovorí, to už mi nikdy nerob. Tam bylo úplne ticho. Prostě v mojej hlavě nebyly žiadne hlasy. A on sa vlastne toho zľakol a on odtiaľ zdrhol. A on ošo vysvetluje, že on, pretože on celý život tak strašne moc rozprával, on mal tak unavenú mysel, že on bol tak, vlastne jeho, jeho duša bola tak unavená, že potrebovala to ticho. A on byl schopný se dostat do toho stavu tak strašně rychle, protože už celé jeho tělo to čakalo konečně, kdy bude ticho. <laughs> A on se toho zlákal, protože to v životě nezažil ten stav. Hej. Proto Takže se to je další téma. No? Proto se říká ticho léčí, jo, je to tak, ale uh, pro to bojový umění, že oni dělali dynamické meditace, jo, aspoň bojovníci třeba ninžové dělali meditaci, že si sedli na paty, jo, narovnali si záda takhle, jo. Teď vytvořili takový zvláštní, počkej, já to udělám jak tak, jo. Vytvořili tenhle ten symbol, jo. A tenhle ten symbol je propojení všech energií v těle, kdy vlastně po chvilce se začne ta kundaliny, jak se říká ta energie, ten hád se ti začne takhle pomale šroubovat nahoru a ti, od ty kostrče ti farčí až na hlavu jo. A až se to stane, tak je takový zvláštní pocit, kdy najednou tady máš pocit, že tady odsud to fučí normálně, jo, že to tam je, ta energie. A oni dělali tady tyhle způsoby, jo? meditační. A oni dokázali v té meditaci se tak soustředit, jakoby na to, co teprve má přijít, jo, že potom třeba dokázali neuvěřitelné věci přeskočit třeba zeď, jo, nebo něco takového, podobně jako mniší, jo, který byli tady na to trénovaní v tím jiným stylu bojového umění. Ale smysl je vždycky stejný, protože já vždycky říkám, boj je o tom, že vítězství před bojem jsou tři pravidla. Jo? V jakýmkoliv boji. To znamená změnit místo, čas, taktiku. Jo? Jsou to tři body. Jo? Když změníš místo, to znamená, že se vyhneš tomu místu, když máš pocit, že ti tam něco hrozí. Když změníš čas, no tak tam teď nějak hrozí nebezpečí, tak tam půj jindy. A když změníš taktiku, tak použiješ rozum na to, aby vyhodnotila, jestli je nutný prostě tam do toho jít. Jo? Vítězství v boji je. Moudřejší ústoupí například, jo? nebo kdo uteče, vyhraje taky, že? A vítězství po boji, i když prohrajem, tak se nemstíme. Jo? To znamená, i když prohraješ se sebou, tak se nebudeš na sobě mstit tím, že třeba e, někdo nese prohru těžko, tak se jde ožrat, Protože tím, že se opije, tak vlastně uteče před řešením problému, který prohrál. Takže i boj sám ze se sebou, když člověk má nějaký vnitřní, tak by neměl řešit tím, že si ublížuje, že se jde opít třeba. Protože stejně to nic nevyřeší. Jo? Takže tato, to se jenom odbočil jo, od těch meditací, ale je tam samozřejmě souvislost, protože když člověk do toho začne třeba zaplouvat, pomáhají k tomu ty tibetský mísy. Lidi, doporučuji vám, poříte si tibetskou misku, začněte si do ní vždycky cinknit, dejte si ji takhle na dlaň, a naslouchejte ty tibetské míse. Ona vám bude povídat o sobě a čím ta mísa bude dokonalejší, bude i jakoby starší, jo, že bude fakt z těch třeba že se vám to povede sehnat ta mísa takováhle, že k vám prostě má přijít, tak tu mísku, když budete mít na ty dlaní, tak ona vytváří alikvotní tóny, které pomáhají v té meditaci e, tomu posunu, jo, ale zase Zas musíte dýchat, vždycky je, číslo jedna je vždycky to dýchání, jo? to ostatní to už je jenom takový přívažek k tomu, který na to navazuje. Jo? Stejně tak u té svíčky nebojte se při té meditaci mrknout. Jo? Lidi násilím prostě vyvalený v oči, jak na, na storm, jo? na záchodě třeba přitlačení a takhle vyvalený v oči jo? do toho a teďka si myslí, že je důležitý ty oči udržet. Ne, normálně mrknout, jo, protože i slzy jsou přirozený, to, co má přijít, jo, že prostě se to všecko uvolní tady a tečou slzy, protože při tom drataku, který se dá trénovat třeba, já nevím, maximálně, dejme tomu 10 minut, jo, nedělat to díl, Jo, to bych apeloval na to, nedělat díl tyhle meditace, ani koukání se na bod, nedělat díl než 10 minut. Jo? Z počátku. Protože když někdo do toho, jak, jak říkala Kaťo, ten, ten případ, jo, jak tam prostě někdo, a teď musím prostě to promeditovat, jo, tohle, jak jste dělali, tak pak z toho bolí hlava a tak dále. Jo? Takže tato cesta, taky jsem k tomu došel eh, praktickou zkušeností, že tudy cesta taky moc nevede. Jo, že se nemá nic uspíšit, nemá se nic unáhlit a všechno má prostě nějaký svůj čas a nějakou rovinu, v které se to má pohybovat. Další dotaz? Pro mě, mě vlastně, když to tak zhrněje, meditace je vlastně, pro mě je to stav pozorování samej seba. Takže vlastně čokoliv no. se děje, i když můžeme meditovat, len rozmýšlám, tak pozorujem, na čím rozmýšlám, co má, a ako, ako na to reagujem třeba. Zajítro, až kdyby na mě někdo vylial tu vodu, tak teraz je, tam, je to len o tom pozorování, jak na to reagujem, či to o mně vyvolává za emocie. Protože prostě, když jsem naštvaná, tak budu naštvaná a darmo můžem hrát, ah, díky za blaně, už vo vnútri horím. <laughs> tak prostě len pozorování, že to je ten stav. A co je vyloženě takový nebezpečný pro neskušené lidi, jo, který který nemají třeba ty vhledy tak hluboký a takhle, že to neovládnou, tady toto, tak jsou nebezpečný, takzvaný skupinový řízený meditace. Jo, protože tam je nebezpečí v tom, že vám někdo může dávat svoje myšlenky. Jo, někdo vám vkládá, rozumíš, jo. Já jsem zažil pár takových meditací, kdy nějaký mistr prostě dělal dělá meditace tady po, po, celé republice, jo, jezdili a nazývali to tibetské meditace, jo? a já jsem zjistil, že když ti lidi se uvolňovali, tak najednou tam to byla chlapa ženská a oni jim začali vysílat svoje myšlenky, jo? že je chtěli takhle jakoby uchopit, aby jim sloužili v budoucnosti, jo, a já, že jsem byl trénovaný, tak jsem prostě jsem vstal v té meditaci a řekl jsem tu pravdu především, a o co se jedná. No čímž mě vyhodili, že je z toho. No ale tak protože jsem rebel, tak jsem si z toho vůbec nic nedělal. A šel tam můj kamarád a oni pak zavedli, že se za jednu meditaci platil příspěvek 1000 korun. Jo, protože zjistili, že když tam je 10 lidí, to má 10 tisíc, takže je to úžasná, jakoby způsob zisku, úžasný. a pak už měli takovou důchodkyni, která vybírala prostě prachy jo, a oni, oni pak z toho žili a, a to měli ještě od nějakých dobrých lidí zdarma pro nájem a takovéhle věci jako a, a jídlo a oni se starali, ale měli ten zisk. No a můj kamarád tam zaplatil na pěti meditacích pět tisíc korun on ale byl chudej. On neměl peníze, ale on měl knížku v kladní a oni ho myšlenkama stimulovali k tomu, aby jim ty peníze dal. Jo? A mně se to nelíbilo. Tak já se dostal úžasný nápad. Já říkám, ty víš co, uděláme to tak, Dáme jim to v naturálních, ne? Ten poplatek za tu meditaci. A on šel na zelený trh a nakoupil celou přepravku ovoce a zeleniny, normálně brkě, květák, tohle. Takhle jim to tam plácnul. jo, obrovský prostě množství, normálně za tu tisícovku a dali jim to a oni, oni takhle na něho koukali, jo, a, a tam se projevili, že jim nešlo o to, jako o ty meditace, že jim jde o ty prachy. Budeme mu řekli, co to má znamenat tady tohle, co my s tím budeme dělat, jo. No a já jsem ho nevydržel, protože sám byl s ním a říkám, no tak je to jedno, ne, peníze jako peníze, vy to jsou naturáli a spombete žít zdravý dlouho, jo? <laughs> Takže to byla taková zajímavá zkušenost tady s tím a teďka po internetu různý meditace, víš, jak se dějou takový meditujeme pro světlo a na světlo v určitou hodinu, jo tak to je přesně ono. Jo? Vždycky se do toho e, nasáčkuje takzvaný nějaký člověk, který tam napere to svoje ego, hele, a teď tam chytne nějakou tamhle máňu, jo, prostě, která je taková chudinka putinka, jo, a onu pak využívá. Jo, on využívá, on dá myšlenku a ona najednou, mu na internetu začne psát o svých starostech a o tým, jo, a, a naváže na sebe a, a, takhle má třeba pět, šest normálně těch lidí, jo. Že na toto člověk musí dávat pozor, když do něčeho by takovýho šel, tak být nad tím problémem a vždycky já uvažu na tom, kdy čas neexistuje, tak není přece důvod v 21.00 všichni meditovat. Vždyť to je nesmysl, jo, protože když ty budeš meditovat ráno, Franta bude meditovat odpoledne, Jo, Máňa bude meditovat večer, jo, aby to směrovali na 21. hodinu, tak v těch 21 hodin ty myšlenky se tam přece sejdou a je to úplně jedno. Jo? Ale oni už se tam sejdou jenom v tím, že ty lidi si řeknou, že budou meditovat. Jo? A nemusí vytvářet nějaký úsilí meditace, protože ta meditace probíhá už v tom, jenom když tam dáme tu myšlenku, tak už se to děje přece. Ta energie tam jde. Jo? No Takže, já jste... Tak. A děkuji. Dopověz do, do do, do to. Dopověz to. S jinými uh, meditacemi mám těž nějaké skúsenosti a na no. začiatku jsem teda nevěděla, čo je meditácia, tak jsem třeba uh, skúšala nějaké z YouTube a tak dále, různé, prostě zamerané, třeba na, najít svoje uh, silové zvěra a tak dále. A na začiatku ty meditácie mohou být dobré podle mě, protože třeba je tam vedené dýchání, někdo to tu kritizoval, že není dobré, když někdo vede dýchání, ale na začátku, když někdo vůbec netuší, jak to má robit, tak jako je to dobré, že ho to usměrní. Já si myslím, že ono to přirozeně toho člověka potom vyhodí z toho, že už nechce, ale například napríklad mne, čo sa deje, keď prídem na veľkú skupinovú meditáciu někde na festivale, tak ja počujem prvé dve vety, já už nevím. Ja už si idem to svoje vlastne v té meditácii, já vôbec neviem, čo ten človek hovorí. A dosť časté je, že vlastne mám akoby podobný zážitok jako ostatní, ale uh, dělo sa mi to ešte skôr, než to bolo vyslovené. To mám vážne často toto, že se ako napojím na tú vlnu, protože je tam jasný zámer té meditácie a prostě tr -tr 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 a prejdem si tým akoby svojou cestou hrozně rýchlo. No ale tie skupinové meditácie, ja by som já ja osobně by som radila, že nemusí aby být úplně jako nějak zlé, ale je dobré si vybírat tak, že prostě ten člověk je mi sympatický a většinou když je nám někdo sympatický, tak nám připomíná seba, nějakou čas seba. Já to tak mám, aspoň vždycky prostě nejde nějaký mimoň. No a ten člověk prostě je pro nás úplně nám sedí a když nás to tam zaviedlo, tak tam prostě máme být. A já například mm. chodila na meditácie k Hanke, Hanna Sahuara, která pracuje dost s krystalmi a ona mm. například má velmi silné napojení na intuiciu a tam vlastně ona, keď treba zvědla, tak ona nemala nič připravené, čo bude hovorit a ona prostě automaticky čítala, čo je v nás, hej, to bylo prostě úplně sila, že meditácia to byla vlastně 4 akoby. Meditačné sedenie alebo niečo také, kde jsme prostě si ak, sa odpojovali od napojení na různých lidí v živote, hey, kde jsme nechali silu a brali jsme si to speť. No a ona prostě ako išla, tak ona úplně zachytávala, na čo my myslíme, a ona vyriekla presne to slovo, čo nás napadlo, ona to zachytila, ona to chodila pomedzi nás, úplně jako by si to zbierala, a krásně to dala do takže to bylo ještě s bubnom, takže to bylo akoby posilněné a to bolo, to byla neuvěřitelná síla. No a čo jsme na konci robili, čo bylo super, já ja teda nevím, či to hovorila ona, alebo sa to udialo len vo mne, protože ja sa tam jako odpájam, ale mm. vlastně vlastne sme podpisovali akoby v mysli taký sľub, že nedám nikde energiu, pokiaľ ja sama nemám dost. Nič nedám von. A ja keď som vyšla z, tej, z tohto semináru, tak potom sa mi začali hneď dehať veci, by skúšky, že či no. dám, lebo ja jsem v, tej, době byla dobe bola dosť nastavená na to, že všetky zachráním a na seba som zabudala. No a hneď na to prišla vlastne, dotaz od mojej kamarádky, že má nejakú známu, ktorá porodila miminko, je v šesto a zistili jej rakovinu v dosť akoby blbom štádiu, že vlastne jakoby mm. by zomiera. A robila se mm. sa za ňou nejaká skupinová meditácia, hej, veľká. No. A mne vďaka tejto meditácii, kde som bola u tej Hanky, tak ja som to mala veľmi zvedomené, že vlastne pokiaľ ja sa chcem do niečoho takého zapojiť, a sama nie som uzdravená, sama tam mám toľko <laughs> nánosov, čo nesiem ten bordel baťov, tak já ja nie som schopná absolútne pomôcť tejto osobe, čo tam trpí. Hej? Čo ja, jej preno... ja jej to svoje srajdy, čo si nesiem. Hej? Takže Je to som potrebovala uvidieť a vtedy bylo to bolo to pre mňa veľká věc, povedať, ne, povedať nie, To, čo by som dala, by nepomáhalo ani jej, ani mne. Takže som to ako utěla a vlastně jsem takto to robila, třeba z dva, měsíce, mesiace jsem úplně všechno zastavila, nikde jsem nedala a úplně jsem se doplnila, dosytila a zrazu jsem byla znovu zrodená. A potom už jsem se mohla třeba zapojit do nějaké meditace, která je určená třeba za nějakou podporu celosvětového něčeho tam požiare v Brazílii a tak dále. Ale musela jsem cítit, že já jsem akoby celistva a můžem vlastně si želať dobro pro nějakou planetu. Je to tak. Plně souhlasím. No a inak tu na nám ešte písali, jak jsme vrávili, že to ticho lieči. ano, tam ten ukecaný, čo mal tu, to je můj případ tiež, samozřejmě. No, no, no. no. Uh, tak tu na nám písala nějaká pani, že teda ona ale nemůže pri, v tichu zaspať, hej, že musí mít vždycky pustěnou hudbu, poznám to i hmm. u mojich rodičů, můj, můj otec bez telky vůbec nezaspí a keď mu v noci vypnem, tak se zobudí. Tak máš k tomu něčo? Uh, pokud nestáší ticho vlastně, Jo, tak je potřeba se zaměřit v té meditaci právě na to, co jí vadí na tom tichu. Jo, a vnímat tu odpověď, jakou dostane. Protože pokud musí mít rušivé elementy k tomu, abych usnul, tak to znamená, že můj mozek je natolik zaměstnaný, jo, že nesneš jsou ty procesy, které on zpracovává. Protože když je ticho, tak mozek začíná zpracovávat procesy z předchozího období, většinou, jo, který potřebuje nějakým způsobem vyrovnat. Teď záleží podle toho, jak ty náboje, které jsou tam ukládané, ty myšlenky, jo, tak jak jsou intenzivní. Jo. Čím intenzivnější myšlenka, tím bych řekl, že může být hloubš zasunutá v té hlavě. A ten člověk, když to promedituje, tak vlastně tím si čistí hlavu. Proto, proto jsem říkal, je potřeba použít tu meditaci, nebo může použít tu meditaci tady k tomuto, že bude rozdělovat ty myšlenky z počátku třeba na dobrý a špatný. A snažit se oddělit od sebe, jo, vyhodnocovat. A až se jí to bude někdy dařit, tak pak bych přešel na to, že se budu zabývat třeba jenom špatnýma myšlenkama nebo dobrýma myšlenkama. A pak ji nebude vadit ticho. Ale to ticho jí vadí proto, protože neumí dýchat. Opět, jo, fláká dýchání, fláká vždy vče dýchání, koukej na sobě makát normálně, ještě cíkla třikrát denně 20 minut a hele, ticho vadit nebude, protože lidem, kterým vadí ticho, tak jsou ve stresu v podstatě, jo, a proto se vyvádí z toho stresu zvukama nějakýma, musí mít k tomu prostě zvuky, jo, a nebo že jo, ať, zkusí, ať zkusí k tomu tichu postupně přicházet. To znamená, e, absolutní ticho vládne třeba e, v jeskyni, někde jo. V jeskyni, kde jenom bude slyšet, jenom po kapkách, jak dopadá voda na podlahu. Jo? Tak si zkusí tady tuto metodu, prostě aby tam byl jen je, minimální rušivý element a takhle se postupně nalaďovat a pak přejít do absolutního ticha tím, že se nechám do nějaký nejhorší je, jestli jsi byla někde v nahrávacím studiu, jo? tam je takzvaný absolutní ticho. Jo? To znamená, jak ty stěny, víš, jak jsou obložené, aby bylo prostě to odhlučtěný, tak to má takový zvláštní nádech, to místo, že tam máš jak kdyby se sponořila pod vodu. Jo? Takže toto si vyzkoušet, protože je ticho doma, to tě vždycky někdo vyruší. Jo? Čím, čím, se je větší ticho, tak vždycky nějaký soused se najde a teď jde za dřevo, protože si vzpomněl v neděli třeba ráno, jo, o sedmi nebo takhle. Nebo druhý zase musí posekat trávník, jo, Zavčas, jo, to je potřeba taky sekačka. A nebo strunovka, že tam má jako ten dobrý zvuk a nebo co je úplně super, když někdo si vzpomene, že musí vybourat tu příčku zavčas, teda ráno, jo, a bouře třeba, já nevím, čtyři hodiny, jo, tak takový ten zvuk týto trt, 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 tak potom člověka vede k tomu, že ten zvuk člověk začíná slyšet i v tichu, jo, a to je rušivý jakoby element, takže když si musí dávat to rušivý element, tak bych to zkoušel se soustředit na dech a přestane jít ticho vadit a nebude k tomu potřeba si pouštět tu hudbu. Jo, Může to zkusit, protože psáno je od, zkus od čeho a dobrého si ponech. Jo? Takže to je jako já bych to zkusil, proč ne? Uh -huh. A prosím tě, Miloš nám píše, že ho při meditaci po chvíli štípu oči. No, ano, Myslím. pochopitelně, tak nebát se mrknout, jo. Když medituji s otevřenýma očima, nemám je jako přivřený, ale mám je naplno otevřený, což hodně lidí dělá, tak prostě musí mrknout, aby prostě štípou oči, protože prostě slzy nám neomývají vlastně tady tu bulvu jo, a dochází k tomu, že nám to tam začíná drhnout. Proto, proto nám štípou oči pálí. Jako, jo. Takže zkusit tady tento styl normálně prostě medituju a udělám mrk a pokračuju. Jo? Takže on se asi bojí mrknout, že by nemohl meditovat, jo? Ale medituju, i když mrkám, jo? Můžu, protože to je stav myšlení, to není stav, že musí strnulé koukat normálně na něco, jo? Takže... Tebe... Můžu... Ja, jako, Meritujem so zavretými očami, ale na to, ako by uveden... na to, aby som bola tam v prítomnosti neodchádzala, je ten rovný set, hej? že který si som jo. samozřejmě, v leže a to hned člověk uletí. No, že... anebo úsne. Jo, vleže, vleže, vleže se hned v nultým stupni za 10 minut, jo, medituješ a najednou spíš, jo? A nemáš z toho nic, probereš se, jsi odpočatá, ale tak prostě si to promeditovala v tomto stupni, ale není to špatně, jo, protože když tělo upadne do spánku v meditaci, to znamená, že to tělo chtělo odpočívat, jo. Protože zásada je, na což já jsem přišel za nějakou dobu až, že není dobrý do té meditace se nutit. Jo? Ne musí meditovat, ale chci. Jo? Chci proto, protože chci se dostat do nějakého cíle tady tím s Jo? A ten cíl mohl být to, že jsem potřeboval řešit třeba nějakou situaci, nějaký problém a ta pohoda v té meditaci, s tím dýcháním, s tím soustředěným dýcháním, protože dá se i soustředit na ten ještěrčí dech a je to ta meditace toho třetího stupně stejná, jako když budu koukat na plamen svíčky. Jo, je to úplně jedno, ale na něco prostě se zaměřuju, ale teď jde o to, jestli chci ty myšlenky třídit nebo je nechat probíhat, jo, to jsou ty nižší stupně a ty vyšší jsou o tom, že už ty myšlenky analyzuju. To znamená, dostanu odpověď, tak si ji zapíšu. Jo? A použiju zase tu odpověď k další meditaci, ale nemusím to dělat ten stejný den. Jo? Není za účelem meditace meditovat hodiny, jo? ale třeba minuty, krátkou dobu, ale aby to mělo nějaký smysl, aby mě to něco řeklo. Jo? O tom je meditace. Stačí tři sekundy denně na začátek, <laughs> že to každý Točne. zvládne. Jasně, jasně, protože uh, ono jako když někdo do toho spadne a medituje třeba, jo, nejde mu to, ze začátku je nervózní, jo, protože že jo, je tam nervozita, protože najednou tělo musí být v nějaké pozici, no, nezvyklé. Další věc, najednou tě něco začne kousat. Většinou, když člověk se dostává do hlušího stupně meditace, tak tě začne prostě ta energie, jak probíhá, tak tě začne lechtat. Jo? A to je potřebí překonat, nechat to, vzít to jako, že je toto příjemný. Jo? A ten pocit to lechtání bývá na tvářích většinou, jo? na čele a potom na hlavě, na hoře. Jo? Takže tady má, že tě někdo takhle drbe normálně na hlavě. Jo? A to je ono, že se dostáváš do těch hlubších stupňů. Jo? No a až se a... dostaneš No, povídej. Stupně, prosím tě, o kterých hovoríš, protože tu nás jsou nějaké otázky a myslím si, že možná, že to nebylo dobře pochopené, ale já Aha. to tak, že te stupně jdu akoby po poradí, že najprv se dostanem do jednoho stupňu, potom, keď už ano. to praktikujem, tak se dostanu do dalšího, že to není tak, že dneska idem pětý stupeň. Ne, ne. Já, to, pýtal, Je, to, by bylo, to by bylo jednoduchý. To by bylo, <laughs> by bylo taky jednoduchý. Já říkám, já jsem se dostal do toho pátého po pěti letech. Uh -huh po pěti letech, jo, a já jsem nemeditoval třikrát denně. Já jsem chvilinku a teď najednou prostě ti to řekne, hele, vyprdni se na to, jo, dneska už ne. No tak jdeš prostě dělat něco smysluplného v tu chvíli a pokračuješ druhý den, třeba. Nebo pokračuješ za dva dny, za tři dny, jo. Nebo vždycky přichází a říkám posel boží, který tě vyrušuje, jo, to znamená, že jsem třeba meditoval a teď do toho najednou někdo crr přijde ti návštěva. Jo? A ty se nemůžeš zlobit, že ti přišla návštěva, protože ta návštěva měla přijít, aby jsi neudala blbost. Jako. Jo? Protože kdyby byl hluboce v té meditace ten den ponořený, tak by mě to zaprvé nic nepřineslo a ještě bych se nic samozřejmě jako nenaučil. Jo? Takže vždycky to bylo, že přišla třeba Segra, ona je takový prostě střele, střela, jo, ona prostě přijde, ahoj, brácha, jo, a, to už to lítá, jo, ta energie. A paráda, ale já jsem meditoval, teď najednou ten zvonek, jo, a já říkám, aha, tak mám asi tu meditaci dneska nechat být, mám to pře ale nebyl jsem nervní z toho, že proč tě pro Boha rušíte, jo, nebo vždycky se říká, e že když člověk potřebuje, jo, tak vždycky ten posel přichází v tu danou chvíli. Jo. To znamená, že jsem byl s tibetskou mísou, tady jsem byl a teď jsem byl v tým, takovým čtvrtým stupni a, a, už jsem se těšil, jo, jak prostě se dostanu do té oblasti, do bíli, jo. A najednou začal zvodit mobil, jo, ale bacha, ten mobil se měl na tichým chodě a on začal zvonit, jo. Já říkám, ty vole, tak ty jsi tam neměl dneska být, jo, a pak tě trvalo třeba měsíc, než se opakovala ta situace, že jsem se tam dostal znovu. Takže ne, aby lidi to pochopili, že hele, mám pět stupňů, teď jedu, je první, druhé, třetí, čtvrtý, já už mám pátý, ty volete to je tak jednoduchý. Jo, lidi, kdy to bylo tak jednoduché, to by bylo úžasný, ale to je život a meditace. A na to, jak člověk dojde, že to je život, tak pak už se nenutíš do toho, maximálně, že to někomu můžeš dát jako příklad, jo, prakticky mu to ukázat, třeba když máme, dělám ty kurzy rozvoje ducha a poznání, budu dělat v létě, tak tam si zkusíme, aby každý do toho nějak zaplul, jo? a já pak za odměnu, až se dostanou v ten první stupni, hodně hluboko je poliv tou, ledovou vodou, jo? A to je, pak můžou říct, ty voje, já jsem tam byl normálně, to je úžasný zážitek a budou si to nedosmrtí pamatovat, jak je to v občerstvilo, to se dělá třeba v létě nebo tak v zimě, teďka by to bylo hobby model, jo, i když by to bylo takový stimulace imunitního systému, ale to by jsme na asi to, nedali, jo. Na to tu na ženy písali, no, že keby někdo jich objal vodou, tak by jako neručili za sebe, aby vystřelili jako ničitel. Jo. jo, to je pravda, ale, ale pak se tomu člověk zasměje, jo, protože dů. dívej, když do něčeho dů, jo a očekávám od toho nějaký poznání, tak můžu počítat ze vším. Jo, je to tak, protože když, když já si pamatuju, když jsem začínal s bojovým uměním, tak moje první takové cvičení bylo to, že mě můj mistr zbudil ráno ve tři hodiny, jo, protože měl pocit, že mě má něco sdělit. Jo, a já se nemohu posadit do prdele a říct, hele, co mě budíš normálně, já chci spát, jo. Já jsem vyvalil oči a tak takhle jsem žourál, jo, a on mě povídal a já jsem mu to usínal a zase, ale bachá, to bylo cvičení pokory tady tohle, jo. A když nemáš pokoru v tom prvním stupni, kdyby, když někdo na mě vylitne, tak pokud řeknu ty, ale tobě chybí pokora, Jo, protože kdyby sněla v sobě pokolu, ta ženská, co by mě napadla třeba, já bych se nenechal, ale bych utek, jo? Jednoduchý. Ale kdyby, kdyby prostě byla naštvaná, tak by nepochopila smysl toho úkonu, co se stál, jo. I když já vždycky lidi dopo, jako ve svým jako učení upozorňuji na to, že kdo chce procházet jakoby tím stěrem tou cestou, kterou jsem šel, jo, že mu ukážu, ale že na té cestě na něho nebude číhat e, nějaký prostě, nějaká rovínka lemovaná růžovýma e, keřema, zahradama, vůni, ale že tam můžou být trny, můžou tam být překážky a tak dále. Takže dopředu každýho upozorním, že tato cesta je velice těžká. Jo? A když řekneš, já to chci podstoupit, jo? No tak tě poliju ledovou vodou a máš za sebou úžasný poznání a řekneš ten drábek, to je debil, vole, on je polil tam ledovou vodou, jo, v meditaci. To je takovej kreten, to snad není možný, jo. A já jsem rád, protože ten člověk došel k prvnímu stopni osvícení, jo. Chápeš, protože tato zkušenost, ta je daleko cenější, než by jsi cestovat tamhle někde do Tibetu, zaplatí za to strašný prachy, budeš tam měsíc zametat, jo, protože aby jsi našla pokoru, tak tam se zametá, jo. No a když začneš být nervózní, že tam chceš meditovat, tak oni ti řeknou, ať jedeš domů a s usměvem dostaneš bílou šálu a to tě propustí ze srdíčka s láskou, jo. A <těk> máš to dobrý pocit jako do smrti, jo keď jsme u tej pokory, tak já jsem se na ty minule za, zamýšlela, že vlastně co to ta pokora je pro mě, a zistila jsem, že je to neustále hledání rovnováhy mezi tím že som viac než ostatný, alebo som menej než ostatný. Hej? A že vlastne neustále hľadám. Takže v tomto prípade, keď nás niekto teraz spole to vodou, tak môže byť treba z reakcia, že niekto vyletí a treba z môže byť velmi liečivá. A to je práve u tých prípadov, ktorí sa neozvú, ktorí si vždycky hovoria, o, oh, ja som ten najhorší a ja si ano. to zaslúžim a tak ano. ďalej. A zrazu prostě ide a dá to von, takže to môže byť ako obrovský prejav sily zase, takže môže to byť aj ako super. <laughs> je to tak, máš plnou pravdu, protože vlastně ta pokora je o věčným hledání té rovnováhy, jak říkáš. Jo? A lidi, kteří nejsou schopni nějakého projevu, tak najednou zjistí, že jim to vlastně obrovsky pomohlo, protože ta energie, která se v nich najednou objevila, která tam mysleli, že spí, že už nikdy se neprobudí, tak ty vlastně je stimuluješ k vyššímu potenciálu tvoření toho všeho míra. Teďka mě zaujal, nevím lidi, jestli jste viděli Pepíka Šálka, úžasného človíčka, kamaráda, Pepo, zdravím tě, klobouk dolů před tebou se skláním, který uběhl půl maraton v minus 4 v mrazu normálně bosej a udělal světový rekord. Půl maraton je 21 kilometrů, jo? V Pelřimově to udělal teďka, jo? V tomto týdnu, já jsem koukal a říkal, Pepo, ty seš teda borec, ty, je ty jednička. A víš, jak to udál? On na to trénoval, roky se na to připravoval, že to dokáže. A on porazil světový rekord nějakýho Holanděna. Jo? A to je ono. A kdyby neměl pokoru, jo? protože on říká, televize se ho tam ptali různý, jo? moderátor nějaký se ho tam ptal, a, Ukažte, ukažte šlapky, ukažte šlapky. A on říká, super, Aha, oni jsou od sněhu, jo, to, to byla dobrá jako myšlenka, jo, oni jsou od sněhu, do od by měli být, že? A on říká, a vás to nestudí? A on říká, ne, já jsem si to převedl, že mě to hřeje ten sníh, jo? On to tak má nastavený, podobně jak teď mám úžasný video, jo, který v Rusku při minus 40 stupních dojde chlapík, má díru v ledu v jezeře a normálně se jde koupat v minus 40. Jo? A říká, když, když tam má dotaz ten jeho synovec, který to točí na kameru a má tam na něho dotaz jako eh, kakája jako voda. Jo? A on mu říká cholodna, <laughs> A hubstám, jo. A teď si poplave normálně pod tím ledem má výleze a v rukou ještě má rýbku. No tak to je. Jenom, že on říkal. Eh, on se jde ten člověk ohřát do té vody, protože představ si, když je minus 40, tak ta voda má třeba plus 2 stupně. Tak je vlastně teplá, že jo, on se jde ohřát. Jo, je to tak, je to logický. Takže hmm. potom lidi, když v létě, když jsi rozhicovaná, tak jasně, když tě poliju vodou, která bude mít plus 14 stupňů, tak tě bude studit. Jo, ale neměla by tě, pokud tam jdeš, za poznáním, tak by tě neměla absolutně vyvést z míry. Jo? Já se to zažil taky na sobě, takže vím, o čem to je, ale e, protože jsem se na to připravoval, jo, že něco takového přijde, tak prostě akorát jsem sebou teda cukl, ale nedovolil jsem si e, oponovat, jo, jakože bych se naštval nebo něco takového a nekomu vůbec vyčítal, že něco takového mě udělal, protože bych si musel říct, blbou nechtěl jsi to, tak to máš, vždyť si to přál, vždyť to chtěl zažít. Jo? Lidi, lidi, třeba mě volají a říkali, my jsme si přáli, zažít prostě absolutní prostě pocit adrenalinu. Jo? No, a skončilo to tím, že jeli, dostali jsme s autem a zůstali se takhle z mostu normálně nad vodou. Jo, a já říkám, proč jste si přáli takovouhle krávovinu? Jo? Já nemůžu přece identifikovat, jak ten adrenalin mě přijde, jakým stylem. Tak si ho nebudu přát, řeknu, hele, adrenalin si vytvořím, když potřebuju. Budu cvičit třeba, jo? nebo vlezu někde do nějaký díry třeba. Jo? Já jsem zažil sestup do, do, do jeskyně Spirálka v Moravském krasu, jo, žebřík normálně, který má 80 metrů, kolmej žebřík. Víte, jaký to byl drevnaný, já si myslím, že se poseru. Ale ne cestou dolů, ale nahoru. Jo? Dolů to šlo. Dolů prostě se si kontroloval, že lezu jedna šprucle za druhou, ale když jsem les nahoru, tak najednou na mě šly takový ty myšlenky, jako když nejsi šíštěnej, co by se stalo, kdyby ti ujeli nohy. jo? No tak, že jo, myšlenka může být, ale já bych byl rychlejší dolů, když bych tu myšlenku dokončil, si myslím. Jo, ještě předtím by bylo něco jinýho, že jo, ale je cestou. Takže člověk. Jo, dopověz to. No ne, já len, že se třeba no. dostat už dotazom, protože máme 10 hodin a už se to tak, Další, prosím ti, další. Jo? Dobré, je tu, prosím tě, Ivo, ale teda vypadá to, že to bude asi žena písať. Pozri se na ten dotaz, můžeš ho přečítat já ja mu trochu nerozumím. Dobrý večer. Jak prosím dýchat, když už je mi špatně postavu? Kdy, jak jsem zjistila, od vás mám postavu, kdy má málo kyslíku. Aha, ještěrkou, dýchat, ještěrkou. Když tak inspirace je na YouTube, anebo tam totiž dýchání takzvaným způsobem holotropním, to je tady tohle, jo. <těk> tak vede k překysličení mozku, dochází k otravě kyslíkem a ke stavu takového, že zvracíte, zveselá, jo, děláte různý kejkle, je to otrava kyslíkem. Jo. Je to podobný, stav, jako kdybyste byli někde, kde je vysoký procento ozonu, jo, kde je moc prostě kyslíků, tak to mozek náš neste se jo, a bolí s tou hlava mimo jiný. Takže dýchat ještěrku znamená ještě dej, využívá, oxidu uhličitého, asi 4% k tomu, jo, aby se rozšířily cévy, protože když je jenom hodně kyslíku, tak ty cévy jsou stažené. Takže je potřeba dýchat ještě či dýchání, učit se to, dát si třeba ze začátku ne 20 minut, ale dát si začít od 7 minut a přidávat si postupně třeba po minutě. Jo? Takže jednoduchá odpověď, dýchat jako ještěrka. Super, je tu další dotaz. Či se počítá meditácia, pri které si člověk chce odpočinout od svých myšlenek jako tvořivá? Pokud si chce odpočinout, tak to je třídení těch myšlenek. Jo, to je vlastně počátek toho tvoření, ale ještě bych to obohatil o to, že jakmile vždycky nějaká myšlenka tam vlítne. Bez myšlenky stav neexistuje. Jo, jako takovej, víš, že ti tam neprojde vůbec žádná. Vždycky ti tam projde, ale... Protože jinak, pokud by neprošla, tak ti neprojdají myšlenka, že, se, že, že že, máš potřebuji čůrat nebo kakat. Jo? Tak na to pozor. To je pak ten vyšší asketismus, kdy někdo medituje a se z toho pomedituje. Jo? <laughs> Takže nedělat. Ale je to už tvořivý způsob, je to počátek toho tvoření, ale doporučuji té myšlenky, která mě projde, tak si ji zapsat, abych zjistil o co se jednalo, protože pak už si to pamatovat nebude. Jo? Uh, Já ja tu ještě jen vzpomením, že někteří lidé se nás pýtají na nějaké fyzické symptomy a my jsme toto všetko už vzpomínali jednak no. v rozhovoru o léčitel le sám sobě a potom ještě jsme mali druhý rozhovor o imunitě. Takže ano. možná, že by som doporučovala pozrieť si to, protože tam to všetko je spomenuté. nech se nemusíme... Tam to tým... je. Tam to je, abych tak Samozřejmě na komentáře ještě na YouTube tam dejte pod video potom komentáře, až tam bude a já vám tam na ně odpovím, jo, pokud snažím ano. se vždycky. Jo? Super a ještě potom uh, možná len něco, co jsme možno nespomínali, ještě v rámci tej dormovky, tak tu se pýtajú, že či je to vhodné aj trebárs na nějaké věci po operaci, alebo po úraze, co čo čo mají dlouhodobé problémy například koleno a tak dále, či je na to. No, myslíš... Po úraze, po operaci záleží, jakýho charakteru ta operace je, když je třeba umělý koleno, kovový nebo něco takového, že tam je dělaný zásah nějaký takový, tak samozřejmě to musí být s velkým odstupem, když jsou nějaké ty rehabilitace a tak, to znamená aspoň odstup nejméně tak tři čtvrtě roku, aspoň. Pokud je to po úraze, jako té úrazy čerstvé, tak v žádném případě dornová metoda se nedělá, protože pak, když uděláte dornovku při úrazu krční páteře, tak to člověka velice rychle uvedete do stavu nultýho, meditačního a většinou to končí kremací. Jo? Takže nedoporučuju prostě rovnat někoho dornovou metodou ve stavu po úraze, když třeba spadne, a má mm. pocit, že má jenom zablokovanou páteř a on má zlomený tři v obratle, třeba. Jo? Takže na to pozor, protože ta smrt přichází nečekaně a strašně rychle. No a potom ještě jedna paní tu písala, že je masérka a má atopický uh -huh. exém len na rukách. Že, či to akoby nějak souvisí a čo, ako se to dá řešit? Atopický exem na rukách souvisí s tím, že přebírá na sebe díky silicím, který používá, tak má rozšířenější pory nejenom ona, ale i ten dotyčný člověk přebírá od něho všechny krásné zdroje virů plísní bakterií jo, na sebe. Takže pokud by se měla nějak chránit, tak by pak měla použít nějaký třeba měsíčkový volej, na to je vhodné, jo. Ale té atopické exém je i, že její játra nebudou zrovna v pořádku po stránce detoxikační, to znamená, že nedejchá, jo, je přidušená. A ještě na vejš má zablokovanou páteř, jo, protože se neustále hrbí nad těma klientama a zapomíná pečovat o sebe, protože pečuje o klienty. Jo, pokud je to teda možné, tak začít pečovat o sebe. A říkám, Bacha lidi na ty silice, protože ty silice eh, vedou k tomu, že můžete mít problém. Takže dobrý je třeba používat levanduli, nepoužívat nějaký eh, hodně aromatický oleje a takhle, které se používají, nebo Bacha na nějaký masážní emulze s nějakým třeba kokosovým olejem a tak podobně, protože může to vést prostě k tomu, že o to rychleji plísně se na vás přenesou potom. Jo, to je praxe, co vám ten říkám, takže prostě nedoporučuju. Nejlepší na masáž vám můžu poradit je měsíčkový olej, lymfolej, který se vstřebává do lymfatického systému a můžete s tím udělat úžasnou, dokonalou masáž a je i regenerační, protože přes tu lymfu se to dostane tam, kam má všude, jo, takže tím se udělá obrovská služba. Takže měsíčkový volej a když je člověk hodně stuhlej, tak já používám mazání K8, jirovcovo kostivalový mazání od dětka kořenáře, jo? který je tady na tento účel úplně suprový. A když se smíchá, udá se emulze s tím měsíčkovým olejem, dvě k jedný, jo, tak dostanete úžasnou emulzi masážní, u které se nemusíte bát těch viru plísní bakterií, protože všecko je zničeno normálně. E, už v té podstatě, když to na toho člověka natíráte jo, a na vás to potom nemá ty účinky destruktivní. Ale vesně, co mám ze zkušenosti s masérama, tak právě jim ubližují ty úžasné silice, co se dávají do toho. Jo, a takže je potřeba přemýšlet, Radši o tom, jestli třeba se vypadnout na něco, co používám do posavat a nezmění to na měsíčkovej volej. Po případě do něj můžu kápnout trošku levandule, jo, když potřebuji rozmarínu, jo, nebo malinkou hřebíčku na prouřátí a tak dál. Prostě to už si můžu korigovat podle potřeb. Mm -hmm. Super. No a tu nám máme ještě jeden dotaz, který jsem nechcela vzpomínat, protože no. o migrech jsme toho hovorili už vela, no. ale že v rámci, v souvislosti s meditacemi uh, by jsme mohli o tom něco povedat, protože já mám teda takou zkusenost, že u mě, a i u kamarátě, které právě jsme precházeli těmi meditacemi, tak jde se to hlavně u myslových typů. Ta hlava <laughs> prostě se vypnout, tak to může s tím souvisit. Samozřejmě migrény po meditacích jsou obvyklí, protože dochází k silnému překrvení vlastně mozku. Jo, a protože to nemá tam, kam ta krýv nemá otýct. A navíc je to ještě, že člověk, když má třeba celý den, má takhle polohu e, hlavy, jo, s předsunutou bradou, nemá ju takhle zasunutou do v rovině, jo, tu páteř, tak dochází k poruše inervace právě C v domozku, který zůstanou e, prostě stažený jo, a pak se rozšíří a nalije se tam krev, napumpuje se tam krev. A v té meditaci právě je to nebezpečí, že tady k to donde jinak než za normálních okolností. Proto potom ta hlava bodí. Jo, je to polucha tady inervace v krční páteře, takže je dobrý meditovat velice krátce, protáhnout si krk, jo, máme, nemáme, jo. nevíme třeba, jo, tímhle způsobem. Prostě... Po normální meditaci jsem to nezažila, no, po klasické, ale právě po té ovšem meditaci. Velmi často to tam jako polka žen je vlastně s kolena migrenou. Měla, měla to, Takže je to za o tom bíchání, jo. pokud je to takový typ meditace, tak je to potřeba ještěrku tam bíchat, jo. A ta ještěrka zapříčiní tomu, aby došlo vlastně k tomu problému, že tady prostě, že jo... Ideálně by byl tady zíp, který by se takhle tohle a tady by se to takhle vyfouklo ven a, a, ulevilo by to, jo, jenomže to nejde, tak vlastně v té lepce prostě dochází k tomu, že se tam zvyšuje prostě tlak v těch cévách, jo. takže člověk pak je jako tygr v plecí a, a většinou té stav ty migrény potom, když přijde, jinak to řeší e, směs, se zimbabová tyhle ty věci, ty migrenální stádia, jo, Někdy pomůže, když si dáš předloktí do vlažné vody, když si namočíš, jo, tak je první pomoc. Nebo do trochu kávy dát pár kapek citronu. Jo? To taky pomůže, ale z toho počátku. Ale když to je silná migréna, že člověk už prostě nemůže vidět ani světlo, jo, tak to trvá nějakou dobu a co pomáhá teda za nějakou dobu, tak je potřeba rozmasírovat i svalovinu kolen krční páteře a hlavně tadyhle trapézový svaly. Jo, protože ty jsou ve velkým jakoby napětí. Jo, a jsou tam spazmy. Takže tady, když se to rozmasíruje a tady se udělá takzvaný králík, to je takový, že chytnete prostě takhle a takhle uděláte, jo, a vytaháte normálně tu kůži, a kdybyste dali králíka, jo, tak to stejný uděláte, tak ono to většinou povolí ta migréna, ale nesmí být dlouhodobá, jo? pokud už je taková, že člověk zvrací a tohle, tak tam už nastává problém, kdy už vlastně eh, dochází k tomu refluxu jo? Prostě a podrážděnej, pardon, podrážděnej žaludek, jo? je tam podrážděný žaludek, takže v tomto stádiu už potom eh, to chce to řešení jako být dlouhodobější, ale prevence je tady to, co jsem řekl a ta prevence co mám vyzkoušený, je účinná. Jo? Nenechat to dojít do stádia, kdy po migrénách přichází motání hlavy. Na to chci taky upozornit. Jo? Když se vám začne motat hlava, tak je to proto, že je polucha inervace C2, C3, krčních obratlů, tadyhle, jak máte, a je to tady strašně stuhlý a máte tady, když si šáhnete takový jako struna, takový brn, brn, můžete tam brnkat si na to, jo. tak je potřeba jemně aby nějaký partner nebo soused, koho máte, milenec, podobně, manžel, jo, vezmete takhle bradu do ruky, on veme ze zadu a palcem takhle jemně masíruje, nesmí moc tlačit, jemně masíruje od spodu nahoru, jo, až tady pod ten, pod ten důlek, který tady je, jo, a tam vlastně dochází k uvolnění tady tohohle a to motání hlavy je porucha, inervace neboli těch impulzů do statokinetického orgánu, který leží tadyhle v tím středním uchu, v tím středouší, jo, a tím se ta hlava prostě motá. Jo? A když se to neřeší dlouhodobě, tak to je pak trvalý ráz. A nedej bože, když člověk nosí braille e, nějaký silnější dioptrický, tak tím, že vy musíte namáhat vlastně čočku, kvůli ostření, a mozek to musí vyhodnocovat, tak vám je k tomu ještě navíc blbě, k tomu motání hlavy, jo? že si nasadíte brýle prostě a nejste schopni třeba, dám příklad, řídit auto. Jo? Že to dělá potíže, víš, nasadit si brýle. Takže první pomoc je tady toto, no a samozřejmě pracovat na cévním aparátu potom celkovým, jo, protože to naznačuje, že něco je špatně, jo. Hmm. Takže životospráva, a to není jenom jako jídlo, Jo, a pití, ale to je i to, že vstanu, zacvičím si. A lidi nezapomeňte na jednu základní věc, a zvláště v této době, kterou doporučím, a to je ráno, jak stanete, vyvětrejte celý barák, durchum, durch, aspoň na půl hodiny normálně, aby bylo fakt, aby to prolítlo, jo, protože tím se obohatíte o západný jonty a budete se cítit dobře. Jo? A pak se umýt sedmkrát studenou vodou, ještě jsem zapomněl. No, já bych jsem ještě dodala, jako vždycky z těch mojich témat, jak já se na to pozerám jako žena z pozice vlastně léčení sexuality ženské, ženských věcí, tak ta migrena je samozřejmě vždycky s tímto, alebo teda často s tímto spojená. Takže uh -huh. já by som doporučovala věnovat se oblasti děloha, vaječníky a vlastně vzťah k svoje žene, k svému ženstvu a tak ďalej. To je hodně častá. Je, teda mám s tím osobnú skúsenosť. Trpela som na migrény. ještě nedávno som vlastně mala jednu z posledných, dúfam teda. <laughs> Ale musím povedať, že jak som sa já ja začala venovať tantre a tak ďalej týmto ženským veciam, tak sa to celé začalo rozpúšťať a odchádzať. A pre mňa taká posledná kvapka bola, keď som bola natáčať rozhovor s Petrom Kolom v Adršpachu, tak on je aj liečiteľ a tam som dostala šialenú migrénu u neho, a on hneď prišiel a hned vlastně mana věděl, že cítí, že to je celé v dělohe, tlak je v dělohe a povedala mi takovou vetu, která mi zazněla hodně hluboko o a že Katarino, když mluvíš, tak nemluv z hlavy, ale z dělohy. To mňa bolo ako úplně top, takže možná, že to někomu pomůže, že tam máme to, my ženy nemáme hovoriť z hlavy. <laughs> <laughs> Určitě. Taky důležitá rada, jo? To jsou důležité myšlenky, které můžou lét, skobu pomoc. Tady v tímto si myslím. A ještě tu máme vlastně no. uh, len takovou informaci od Adriana, který trpí na úzkosti a panické záchvaty, který začal meritovat, ale tvrdí, že mu to pomohlo. Aha. Takže nevím, či je to něco co doporučuješ v těchto stavoch? Panické ataky jsou uh, právě způsobený tím, jak jsme se o tom bavili, že tomu člověku chybí dopamin. Jo? Chybí, chyběl mu ten hormon. Mu to vrátilo, že se naučil vlastně si kontrolovat eh, sebe, kontrolovat dech, jo? protože ta panická ataka k tomu dochází, když díky tomu dopamínu člověk jakoby, eh, jde do takového stavu, že má jakoby, eh, jak kdyby na něj něco útočilo neustále jo? a furt vidí nějaký, ně, někdo to má spojený ještě třeba Tady ty ataky má spojený třeba ještě se schizofrenií, takže má pocit, že to není von, že není to von, komu se to děje. Jo? A pak lidi sahají po takzvaných minulých životech, kde se to snaží řešit, ale neřeší tu podstatu. Jo? Takže určitě dýchání, navýš panický ataky vyvolává kávoviny, luštěniny. Jo? Podobně jako té epilepsie. Jo, protože to je záležitost mozková, tady tohleto. Ale je to i záležitost vitaminu B2, riboflavinu, který se nás třeba v játrech. Jo? A ten dopamin, ten se nám tvoří díky tady tomuto právě. Jo? Takže na to dbát a on se naučil asi, asi s tím zacházet, takže to je jenom dobře. Uh, já si myslím, že budeme muset urobiť ještě jedno vysielanie na tie rôzne mm, choroby, choroby protože tu je dotazov ako fakt veľa a dneska, dneska sa venujeme no, ale... nevíme, takže zase doporučujem pozrieť si tie staré videá, kopec toho tam je, niečo je tu nové, tak niečo môžeme, asi bude ďalšie vysielanie na to. Vymyslíme, vymyslíme jakýkoliv téma, není problém. Jo, dáme choroby a môže bočevkoliv. Jo, jak říkává jak říkával Šimej vždycky, jo, tak si pošpitáme třeba o špinavém nádobí. tak, no, tak u těba to není problém, takže u ty vždycky si peštem jednu za druhou. Vždycky si máme. Jo, no, já ja ještě možno na závěr, vlastně jsem si spomenula, že já ja najčastejšie také hlboké stavy, jako ty teda popisuješ, nevím který level, protože já ja to nemám takto naštudované, já ja jsem taký ten typ, který začne skladať stoličku z IKEA a třikrát postavy postaví zlé a potom se z toho hrozně těším, že ho mám správně a návod vyťahujem až v kritické fázi, kdy <laughs> fakt si nevím dať rady, že mám ráda tu prax, takže tak to mám aj s těmi meditacemi. Ale často sa mi stává a mám to tiež v okolí, že pokiaľ si ľahnem spať cez den, tak no. často dostávám do také hladiny niečo medzi, vnímám aj to, co se deje okolo mňa, ale aj som ako v jednou nohou, kde si v nejakej alfa hladině, alebo kde. A vtedy prichádzajú teda neuveriteľné vhľady a celé tělo mi vybruje. Niekto to tu popisoval aj v tých komentoch, že zažíva niečo podobné, že mu to vrní to telo. A moja mama to má teda intenzívne, tá jak zbíjačka aj v posteli tiež. Jo, jo. Ono je to v tým, pretože vedné človek inak prožívá spánek, než když je tma v noci jo, samozřejmě. Protože za první ve dne jsme na na nějaký proces nějakého vědomího, nějaké práce, nějakého tvoření. Jo? Proto třeba říkám, že stačí odpočinek třeba v sedě, že opřete jenom hlavu a zdřímnete si 10 minut a v těch 10 minutách si odpoč odpočnete daleko líp, než kdybyste spali třeba 3 hodiny. Jo? A Nejlíp, nejlíp, se trénuje takový zvláštní spánek, když se potřebujete nabít, tak na to pomáhá, že si kleknete na kolena, jo, sednete si na paty, jo, chodidla takhle jsou položený, sednete si na paty, uděláte nádech a s výdechem se předkloníte jakoby až úplně na zem před ty kolena. A v této pozici dýcháte. Jo? je to způsob, kdy člověk si odpočne, je to takový by zvláštní meditační způsob, protože dochází k tomu, že za první do mozku, kde potřebujete krev, tak ji vytlačíte tadyhle z trávicího systému. Nedělejte to po obědě, jo? teda v žádném případě, ale normálně to můžete udělat, až ten proces trávení tam proběh, třeba za dvě, za tři hoďky, a vy vytlačíte zbytkovou krev z systému do mozku. Ten mozek dostane i živiny jo, a vy normálně povokřejete a nastartujete. Tímto způsobem se dá odpočívat třeba, kdy, když člověk třeba, já nevím, bude mět nabíjet větší počet lidí třeba na semináři na nejakým, jo, tak vlastně když už najednou přichází jakoby únava, protože když jsou lidi pozorní, tak tu energii je to biotronika. Jo? Je to dávám energii, přijímám energii. Je to výměna biotronická. Ale když ty výměně nedochází, a to nedochází v tu chvíli, kdy učitel je unavený jo? a není schopen tu energii už generovat, tak saje z těch lidí, jo? s kterýma tam je. A aby se to nedělo, tady to vysávání těch lidí, tak je potřeba se naučit e, promeditovat. Jo, tady ten tým stylem toho odpočinku, že vlastně si použije tento způsob k tomu, že se prokrví mozek a zas může fungovat dál, protože ta energie tam prostě e, je třeba za chvilku. Jo, třeba za 10 minut, 10 minut odpočinku tohoto. A nebo si zdřímnout, ale na krátkou dobu, jo? protože když si jdete lehnout po obědě a lehnete si, že to přeženete víc jak hodinu, jo, tak budete daleko víc unavení, než kdybyste si odpočali jenom 10 minut. Jo? Takže to co se týče tohoto odpočinku. Někdy můžeme popovídat o biotronice jako o takové, o jo. ještě dál, že jo? to rozvíjí s práci s energiema. Jinak teda ještě tam mám volné místa, na, jak je stránka Www jo, tak na těchto mých stránkách máte ještě volný termíny na kurz rozvoje ducha osobnosti, tak se tam podívejte, koho to zajímá, protože tam se sejdeme jenom v počtu asi 15 lidí, protože víc kapacita být nemůže, bude to v létě, teda, bude to v květnu a na tomto kurzu prostě dostanete od všeho, čeho si zasloužíte v tu chvíli, včetně té vody, třeba to ještě nevím, jo, záleží prostě, vlastně, jak se vyvine situace, jo, ale vždycky se nám to povedlo tak nějak schloubit, že lidi byli vyrovnaní, jo, a získali tam informace, které potřebují, ale já jsem praktik, jo, takže získáte praktické informace, jako vždycky i tady na těchto úžasných livestreamech s Katarínou, jo, který tady máme, protože dneska je úžasný, Katka, jak nás všechny obohatila tady těma myšlenkama, který máš, jo? protože ty vlastně to dáváš plén jako učitel, jo? což je správně, protože nejlepší je uvést to hned, aby ty lidi si to mohli vycítit, jo? tak oni pokud dávali pozor a pokud si to třeba i zapisovali, protože nejlepší je si to zapsat a když si ho nezapíšu, tak to mám na YouTube potom, že jo, kde to bude na kanále, kde si ho můžu kdykoliv pustit, to je dneska úžasná věc, jo, že prostě a co on to tam říkal, no tak si ho pustím ještě jednou, jo. Takže, eh, lidi, zaznamenávejte si ty informace, které k vám přichází, zkuste si je promeditovat a budu velice rád, když to padne na úrodnou půdu, to semínko, který bylo zase to a určitě padlo a Zase se budeme těšit na vás určitě příště s Katkou, kdy vymyslíme na vás zase zas nějaké vychytávky jiný, jo, v jiných oblastech a pokecáme o čem chcete. Můžete nám i e, poslat téma, který byste chtěli slyšet třeba, jo. Můžeme třeba o špínavém nádobí, nebo o čem chcete, jo. Nebo o tom, o, o tom třeba, jak, jak se stane nesmrtelným třeba, jo. by se páčilo například, jako se dneska jen spomenul aj tie bojové športy, alebo bojové... bojové umění. z, toho pohľadu, pretože mňa táto téma zaujíma už dlhšie, už som hľadala niekoho na to téma, z pohľadu muža, že čo to dává mužovi, hej? Čo to preňho robí. Ne. dneska, dneska tí muži moc nemajú možnosť využiť jakoby, to, čo kedysi mohli v boji, hej? Tak vlastne niekde je to nahromadené a potrebuje to von. Dává ti to sebevědomí, jo, tři takové oblasti důležitý. Sebevědomí, dává ti to pokoru, jo, ke které patří ta úcta respekt, respekt, automaticky, ale eh, hlavně ti to dává možnost překonávat eh, všechny eh, životní katastrofické situace, které můžou nastat. jo, Protože to je to vítězství před bojem. Někomu rozkopat. Ne, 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 ne. Ale situace, kdy se dostaneš do řešení problému, který máš vyřešit, a protože beš uvažovat správně, nepůjdeš do toho po hlavě, jak se říká, tak dokážeš ten problém vyřešit daleko lépe, než člověk, který to třeba studuje. jo? Protože většinou, když či, že to má vyčtený z knih, takhle to myslím, jo? že to nemá zažitý. Protože to zažití je důležitý v tom, mně pomohlo bojový umění k tomu, že jsem překonal stav, kdy můj syn v roce 94 až 97 měl leukémii, jo, což nebyla žádná prdel, to řeknu, jak to je. A kdybych nedělal bojový umění, tak jsem to jako otec neunesl. Jo, neunesl bych to prostě, prostě mě by to sejmulo. Jo? Když vám někdo řekne, že vám dítě umře do tří dnů, jo, což byl fakt, ale vy řeknete, ne, hele, my to budeme řešit. A my jsme to řešili, jo, biotronikou a bilinama a potom jsem souhlasil i chemoterapie, že musel dostat, protože zase muselo být vyrovnáno po všech stranách, jo. Vy nemůžete říct, asi si alternativně, jo, to nejde. Protože když ho budete alternativně, tak potom jakékoliv vaše pochybení, jo, vy budete mít problém a budete si vyčítat, že jste neposlechli toho doktora. Je to potřeba, aby bylo vyrovnání na obou stranách. Vždycky není jenom jank a není jenom yin. Jo, v yinu je yang a v yangu je yin. Takhle to je. Musí být rovnováha. Vždycky je rovnováha. Není plus, mínus. Vždycky je něco mezi tím a to je to podstatný a důležitý. Jo? A míska váh není dobrý, špatný. Vždycky, aby byla míska váh, tak vždycky, když převyšuje dobrý, přijde špatný. Když převyšuje špatný, přijde dobrý. A furt se ho takhle vyrovnává. Jo? Nikdy není ten přehršel dlouho, tam netrvá. Pokud si ho nepřejeme. Jo? Takže lidi, na závěr, to, co si přejete, tak si uvědomte, že se vám všechno splní. Úplně všechno. Jo? Takže dneska, jestli chcete, tak vám poradím takovou věc před spaním, než pěte usnout. Tak řekněte, pane, děkuji ti za všechna přání, která jsi mi splnil a splníš. Jo? Stačí. Tady toto řekněte. A tím vy si vlastně dáváte sobě najevo, že jste součástí něčeho, můžete mu říkat Bůh, příroda, vesmír, boží řád, je to úplně jedno, jak to chápete, ale furt je to o víře ve vás. A když toto řeknete, tak jste si právě nadělili normálně plno úkolů a cílů do budoucna. Jo? Takže bacha na to, co si přejete, protože se vám opravdu všechno splní do mrtě. Jo? Takže když řeknete, já se z toho poseru, staníš se. Podle vaší víry. Jo, asi tak. Krásná záverečná myšlinka, <laughs> kterou půjdeme dneska spať. My děkuji <laughs> Ďakujem aj všetkým za krásné komentáre. děkuji za ty, které možno nie sú krásne. <laughs> z každého sa všetci učíme a niekde nás to posúva, každý si niečo všimneme. Takže ďakujeme moc tebe, Jardo, a určitě sa uvidíme pri ďalšom vysielaní Taký. a myslíme názov a termín. Taký, děkuju, jo, opatrujte se a buďte zdraví a buďte šťastní. Ahoj. Tak ja ďakujem ešte raz úplne všetkým a budeme sa tešiť na ďalšie vysielanie, ktoré pravdepodobne teda bude o tej práci s energiou a liečiteľstve, pretože tých dotazov bolo hodne a dotazy, ktoré sme nezodpovedali, buď teda Jarda bude zodpovedať pod videom, alebo ja si to všetko spíšem a pri tom ďalšom, natáčaní to spomeneme hneď v úvode, takže nás môžete znova pozerať. Tešíme sa. Ahoj.